Ahoj, vítejte u dalšího streamu. Tentokrát ze Radiou World Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry, který dokončíme. Doufám. Určitě. Vypadá to na to, konečně. Že bychom ho mohli dokončit. A já jsem zapomněl jednu věc, a to třeba takový detail, jakože spustit vůbec Warhammer. Takže nazdar, nazdar, vítejte. Forihu na doktora Wood potřebuješ Better Twitch TV plugin do prohlížeče. Tak. Takže pádně, vítejte, jak se všichni máme dneska. Počkáme si, kdo... Ne, kdo, ale počkáme si, až se nám zapne hra. Bude chvilku trvat. Jej, sakra. Pokud jsi na mobilu nebo na tabletu, tak bohužel, s tím já nic neudělám, to máš smůlu. Na počítači si stačí stáhnout plugin. Jestli můžu vypnout tu stresující hudbu? Nemůžu vypnout tu stresující hudbu, ta hudba je stresující. Z nějakého důvodu, nevím. Došla mi inspirace, nápady. Je to prostě... To je stresující, to je dramatická hudba. Zkusím přeskočit, ale... na nějakou méně stresující hudbu. A nebo se to zasekne celý a nebude to. A to taky dobrý. Počkej, jo, oni tady mají playlist, taky fajn. Když jsme to byli, 30-32 zhruba, tak první obránci se to jmenuje tohle. Jo, akorát on to vůbec nefunguje, takže to aktualizujeme. Tak, první obránci. To nebyly první obránci, to byla... To je Sega a Creative Assembly. Tak, dobrý. Necháme první obránce posledníma obráncema a půjdeme na to. Nazar Cvallo, taková ideální hudba k Total War Warhammer. Že jo? Jako kdyby to byl soundtrack k Total War Warhammer. Jo. Dobrá. Dva. Tak jo. Hra. Přepneme na hru. A nasypeme tam všechny. Padl nám čtyř lístek. No nevadí. Kampaně. Načíst kampaň. Dáme si... Kde jsme poslední? Forych, vítej, díky za follow. Vítej. A Richard Kopp taky. To by jsem prošvihl. Vítej, díky. Vítejte. Díky za follow. Tak, ještě tři let's play. Jdem na to. Co máš za grafickou kartu? Když se podíváš dolů, Cvaldo, tak tam všechno napsané. 1060. 1060. Máte všechny podstatné informace pod streamem. A nebo v záložce informace, pokud jste na mobilu. Co se týče sestav, hraných her, rozvrhů a tak dále, a tak dále. Akorát musím upravit ještě zítřejší rozvrh. Zítra to není od 5, zítra to bude, pokud... Pandas656, vítej, díky za follow. Vítej, nazdar. Pokud to zítra bude, tak to bude od 7. Nazdar, Michale. Nakolik ti jede Warhammer FPS? Záleží jak kde, ale pohybuje se to třeba od 30 do 60, což je velice velký dosah. Bohužel. Takže sem ještě upravíme ten rozvrh. Rozšíření. Moje rozšíření. Nastavení. A v neděli to nebude 17.00, ale 19.00, možná. Tak. Počkat, to mi něco připomíná Warhammer, jako bych přesně takový mod měl v Mountain Blade, ho.
nekonečné nahrávání nebo načítání uložených her v Warhammeru. Follow Age. Tak nefunguje, že by to nefungovalo. What? What? Příkazy jsou rozbité. Je tady vůbec bot? Je to vůbec aktivní? On tady není bot? Aha, vidíte to. Proto to není to. Proč tady není bot? Bote, kde seš? Kde ho najdu? Že by tady? Že by? OK, už je to tady, hurá. Už to funguje. Tak. Jsme zde. No, tam není moc vidět na ty FPS. Teď mám třeba 47, 48. Přiblížíme se 53, 50, 60. Tady skočilo dokonce na 80 z nějakého důvodu, nevím. Zedery. Ne, to jsou Zedic. OK. Dobrá. My tady děláme... Tak jo, asi začneme. Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším a nejspíš posledním dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Tenhle díl je streamovaný, takže dokončíme v jednom dlouhém videu streamu tuhle sérii. Už nás stejně čeká jenom pár kol. Ono, pár kol. To sídlo mají stále zničeno a pokud to neopraví, tak rituál nedokončí a hra pokračuje. Dalším na řadě pak bude Lotern, který má 16 kol, ale tomu se pokusíme tady taky něco zničit, respektive tady něco ničíme. Ten Angerial a ten jako vypadá, že padne možná, no uvidíme. Názor na Total War Thrones of Britannia? Nevím, nehrál jsem. Tyhle historický Total War jdou v posledních letech úplně nějak mimo mě, takže na to příliš názory nemám a myslím si, že nejsem úplně ten pravej, kdo by na to měl svůj názor říkat, protože jsem to prostě nehrál, takže jep. Asi tak. Můžeme něco dělat, kromě toho, že teda nemůžeme? Můžeme stavět. 13 000. Máme příjmy docela slušný. Ono to bude chtít vybudovat další armádu totiž. Ty dvě hlavní posíláme nahoru. A tady máme dvě další. Kolik? Počkej, teď já jsem zapomněl úplně. My jsme skonfederovali. Ještě si jsou nejlepší po trpaslících. Nejsilnější minimálně. Nebo velice silný. Patří k těm silným rasám. No. A my jsme skonfederovali. A jo. To bude zajímavé tady. Tady dobudujeme tu armádu ještě. Hele, my jsme ve válce s nima, jo. Je docela nemilé ovšem. Jaké je tady obrana? Hlavní sídlo a velice špatná obrana. To se mi nelíbit. Co můžeme zbourat? Tohle, to jsou příjmy, ale zase na druhou stranu. Můžeme zbourat tohle z toho, tohle postavit tady a tady postavit obranou tu. To prameny věčnosti, kde to je? Tady. Jo, i s nima jsme ve válce. Šajt. Všichni to tady proházíme. Jo, mískej vedni. No jo.
ještěři vypadají strašně OP. Taky jsou OP. Ne. Jdem dál. Ha. Takže chcete říct, že já přijdu o svoji armádu zase kvůli skvělému systému námořních bitev ve Warhammeru 2? To jsme jako začali teďka a ta hra po mně chce hned, abych jako rage quitnul nebo co? Já mám možnost se vzdát, ale to mi bude k ničemu, že jo? Oh! My jsme to vyhráli! Oh la la! Teda za cenu brutálních ztrát, ale... Ale vyhráli! Ho! No prosím pěkně, to je ale vývoj nečekaný. GG, indeed. Sice mi to trošku teďka kazí plány ve smyslu, jako že se bude muset asi... Co já tam budu dělat, ty bláho? Asi já ty dvě armády potřebuji na dobití toho hlavního města. Já nemůžu s jednou armádou. Co je tohle? Jedna střela, výskup tvých slánských kněžských mágů odhalil místo, kde se nachází, sice vzdálená dostupná destička. Šance na útok nepřátelského hrdiny místo sebeobrana. To mě ani tak jako neto. Neláká. Neuděláme nic. Ano. Ano, ano. To je ještě... Je tam byly dva, aha. OK. Dobrá. No Silendur se bude muset ale jako stáhnout. To není dobré. Já přemýšlím. Jestli... No a já nemůžu dělat nic, protože jsem zase uzamknutý v tom jich pitomým. Kruhu městským. Ne, počkej. Ty jedeš domů, ty jedeš kamaráde, ty jedeš domů okamžitě. Doplnit stavy a... Krogar to tam bude muset zvládnout sám. Zářící... Ježišmarja. O čem se tady bavíme? Tak. Co mírová smlouva? S kým je mírová smlouva, Cvaldo? Nazdar paladine! Čau čau! Teď už konečně můžeme postupovat, ale to, že vás to uzamkne v tom kruhu toho města, je tak naprosto nesmyslná, hloupá a nervy drásající mechanika, že bych normálně tu hru odinstaloval. Pradžou, čí ty seš? Ah, Silendura, OK. S těma ještěrama. To je možnost, ale oni jsou naštvaný, protože jsem před asi dvěma koli konfederoval, takže úplně nebudou chtít to ten mír, protože ještě stále tam trvá jakoby ten hněv, že se navyšuje. Jo, až se to uklidní, stabilizuje. Můžu to zkusit, ale podle mě to teďka nepůjde úplně. Manticoru. Tak, náš traptík tady. Zlatlán. Hele, zautoč na Zlatlán. Nebudeme obléhat
Okamžitě dobydeme. To se stává ve všech Total War. Vždy pomáhá útok na sídlo a ústup, jediná možnost. No, jako jasný, no, ale prostě... nesmyslná... plně mi to... děsně mi to vadí. Jsme vyfoukli Zlatlanovi před nosem. Počkej, Sudenburg. Počkej, to... No, výborně. Jsem si to... jsem koukal na čet, jsem to odklikl, ani jsem si to neuvědomil. Sudenburg zničen. Tak, já přemýšlím, jestli my tady máme dva agenty. Jednoho hodně dobrýho, jednoho ne tak dobrýho. Oba mají stejné schopnosti. Jestli jednoho neposlat pryč. Nahoru, že jo, pomoct. Pošleme, Karapise. Silita tady necháme, protože my stejně budeme muset... pokud se nám podaří zastavit ty jejich rituály, tak my budeme muset dělat naše rituály a to nebude jen tak. Tak, Quexotl. No, zabrat Quexotl. Bude stát jednotky teda naše, ale budíš. Zabereme. Jo, my máme ještě tebe. Olala. Na tebe jsem úplně zapomněl. To tady nechci. Říkám navíc tolik dílů a nic s tím neudělali. No právě, no. Ve trojce to pak bude velká součást té hry. A opravené námořní bitvy. Ne, opravdu, po třech dílech, děkujeme. Chen Adare. Ty jsou skejveni. To je jasný. Jsou tady ty trosky, tak v nich se schovávají hordy skejvenů. Proč ty jsi dole vůbec? Pojď nahoru. Bys mohl zabít tyhle jejich agenty mezi tím. Máš úkladná... nemáš úkladná vražda. Ty máš úroveň 3, to je... Veš... budeš součástí. Tak. Tady nás čeká bitva s Muraty, což je hlavní ta, mimochodem. My bychom to měli zvládnout, protože máme podporu. No, moc velkou ne. Zkusíme to, uvidíme to. A zdrhá. Ale přesídlo, stále. Sakra, teď už nám to. Ježišmarja, jak dlouhý má pohyb. Můžeme ještě. Už nemůžeme, už je tam červeno. Že jo? Že by tam třeba jako... psali... na, kdyby tam bylo napsáno jako dvě kola do cíle, nebo jedno kolo do cíle, nebo něco. Ale můžeme sem maximálně, to je jasný, tam nedostaneme. Dobrá, tak zajedeme zpátky do sídla. V tom případě. Sarjok Tok. Okamžitě tohle. A zde můžeme pouze a pouze jenom místní. Zkusíme globál něco. Zajímavý, že u globálu oni mají taky jedno kolo, jenom ty ještě ty saury. To je docela fajn. Kroxigoři za jedno kolo. Ohohoho, on má dobrou armádu. Já jenom potřebuji lehce doplnit něčím.
Máme i nestvůry velký, takže to je paráda, bestie. Jízdu máme, to je skvělý. Pěchotu trošku možná podpořit. Kolik máme? 17. No, ono by to chtělo tam ještě nějakého hrdinu. Hukatrail. Přemýšlím, jestli teda... Hlavně přemýšlím, jestli nevyhodit tyhle dva a nenaverbovat jeho, protože oni mají dvojku. A ty mají jenom jedničku. Vole. OK. Ale komplet to tady předěláme. Dva. A ještě tebe vyhodíme. Tak. OK. Dobrá. Přemýšlím, jestli jedny kroxigory nebo saury a jednoho hrdinu k tomu. Ej, uvidíme. Necháme to zatím bejt. Nice. S tebou půjdeme na chvilku sbírat poklady tady. Tady by... Pár jich tady je. Chceme něco stavět, máme co stavět. Tady ne. Vlastníme ještě tohle z nějakého důvodu, Tlax. Přístavy určitě. Víc peněz pro nás. Elfí rozvaliny. Možná potřebujeme vylepšit příjmy. Kvůli... Kvůli... A my si tady neobchodujeme. Novým armádám. Já jsem na to prděl, protože jsem myslel, že je konec už. A on zase takový asi konec ještě nebude. Možná, uvidíme. Co to je? Alhaik, to je tady, že? To bych chtěl, kdyby náhodou udělali výpad. Dle mého větší problém je u toho kruhu než u námořních bitev, ale zase u těch námořních bitev je ten, že ve většině dílů to funguje tak, že pokud se přepravuješ, měl bys mít doprovod lodí, které musíš postavit, jinak nemáš žádnou šanci, pokud proti tobě najde jiná flotila. To nevím, mě spíš krká to, že to je řešený automaticky, buď udělat jednoduše žádnej námořní souboj, to znamená na moři se nedá bojovat. A nebo OK, tady máte speciální mapu, která vypadá jako já nevím, lodě spojený nebo něco. Jo, asi to bude vypadat blbě, ale prostě když chcete námořní bitvy, tak to nechte bojovat normálně furt, ale nedávejte pro boha nebo pobřeží nebo já nevím něco. Nebo že by se třeba bojovalo, jo, jenom jako námořní bitvy by byly takhle v hranici kolem pobřeží a ta mapa by byla na půl moře, na půl souš, jo, a bojovalo by se na té souši, nebo já nevím, prostě něco, ale ne, že udělám námořní bitvy, je to řešený automaticky, prostě podle nějakého blbýho vzorce, který nedává smysl. Ten počítač si myslel, že vyhraje, proto na mě zautočil, že jo, a boom, nevyhrál. Protože prostě ta... Ten algoritmus to vypočítal nějak zvláštně. A nějaký achievement jsme dostali ještě. Aj, zničili nám intervenci. Ojojoj, to se nepovedlo. Já jsem mu tam chtěl pomoct, ale to prostě se nedá stihnout teďka. Oh, chaos. Na něj útočí. My bychom s tím neměli být ve válce, ne? No jasně, my nejsme ve válce. My ho můžeme využít k oslabení. Tady není zas tak velká armáda. Rozhodně je to zajímavější cíl než tohle. Tady ty draci a orly, to mě úplně
Neláká. Tady nemám žádný... Žádný velký. Příjmy potřebujeme. No prosím, my tam skoro dojedeme, ale... Což jsme to získali za achievement mimochodem. Výhled dolů. Přiřez zajištěli na verbu jednotku jezdců na teradonech. Bola s ohnivou pijavicí. Dva? My s nima nebojujeme. Počkej, kolik máme na tábor, protože... 50%, protože jsme lehce zranění. Posuneme se. Příští kolo bychom tam měli dosáhnout. Zatím se hodíme do tábora, kdyby něco. A je v ostatních dílech. No to jsou historický díly, Total War. To musíš brát trošku s rezervou, protože ty hry Total War, Warhammer a Total War nějaký historický díl jsou rozlišný Total War hry. Přestože se jmenují stejně, tak jsou trošku jiný. Vezmeme tohle, když jsme tady. Aj. A co ty jsi zač? Jo, ty jsi tady. Z tebe by mohl být časem nějaký vojevůdce třeba. Silita necháme zde někde. Deras.cz, vítej, díky za follow, vítej, nazdar. Quexotl, Gorenagar, potřebuje doplňovat jednotky. Máme dvě armády tady, dvě armády jsou ale málo zatraceně proti těm silám chaosu, který se vyvrbějí po rituálu. Potřebujeme třetí armádu. To by mohla být tahle teoreticky. Přemýšlím teďka, co s ní, jestli ji tady nechat, anebo jí s ní plout na sever, pomoct Krokgarovi, ale než tam dorazíme, ono to přestane počítat asi po nějakých 6 kolech, ne, nebo? Ono to hlavně nepíše, ty kola, to je na tomto. 1, 2, 3, 4, to je další, tak 8, 12, Hlavně ta hra se brutálně seká, to nedává tohle. Takže Mur Talhan zůstane zde, na jihu. Mur Talhana nemá... Ale pro těch 10 000 bychom si mohli zajet. Teďka nemáme stejně nic lepšího na práci. Co takhle třeba Čupojatl trpaslíkům vzít? Aby získal nějaký zkušenosti, mohli bychom? Tady se připravuje na útok na Tlax. Tlax mě asi nějak jako nebolí, že o něj přijdu. Jo, tady jsem to dokončil. Je to až od co? Jo, na to nemám peníze. To je ten problém. Hehe. Malej detail. Nemáme peníze. Čenadar. Ty bys mohl jet nahoru. A jak seš na tom? Ty jsi docela i válečník. Zraněné, ale kdyby ten počítač nedával tak blbě ty body, tak by to bylo fajn. Podívám se na tu diplomaci, jestli nemůžeme s někým teda mír. Tlaxtlan a Itza, to jsme ve válce. Už se to zlepšuje, takže oni by možná chtěli mír i nechtějí.
Bez šance. A Itza, ta vůbec, ta jde dolů ještě. Itza mě asi tolik Itza mě asi tolik netrápí. Hele, vy budete chtít... Ne, já jsem stále nespolehlivý. Ne, zabitá ta diplomacie za ty štěry tady. Zabitá je... Je to zabitý. Tak, no, nic sám nezbývá, tak tady hraju docela vabank, teda s Krogarem. Alastar se vydává pryč, zdrhá z Angerialu, což mě docela vyhovuje, protože já tam nastoupím a zničím to hnedka bez obléhání. Tam není zase taková armáda, která by mě... Počkej, a co tady? Admirál Narien, ten je blízko. Aj, přijdeme o hrdinu možná. To je Archa. A to je na druhou stranu dobrý, protože se nemůže aspoň vylodit. no to přijdeme. Nejlepší námořní bitvy byly v Empire Total War, protože tam byly skutečně námořní bitvy, prostě jste to hráli, že jo, ty jednotky, to byly prostě lodi, které jste vyráběli, stejně jako tady vyrábím kopíníky, tak tam se vyráběly normální galeony a nevím co další. A s těma jste bojovali a ovládali jste je a byl tam zase jiný typ boje, což bylo super. Sice tak úplně nebylo zase tak... Oh, Mazda Mundi. Paráda. Sice nebylo zase tak jako bez bugů a bez chyb, že jo, ale... kde? Tady hrozí spoura, what the heck? A tam budeš rychlejc ty, asi přeprokládám. Vem to přes poklad. Silendur nám konečně dorazil. To je krásné. Kdybych já si tak pamatoval, o co si přišel, kamaráde. No, tady ti toho za stolik dát nemůžu, ale to je blbé. Kroxigory, ty jsou za jeden... Jo, dva regimenty Kroxigorů dáme. A co ti dáme ještě? A 4 regimenty jízdy, 2 regimenty Kroxigorů. Nějakou velkou jednotku by to chtělo, ale to jsou 4 kola, mě se nechce čekat jako to, tak dlouho. Víš. 4 kola je strašně dlouho, hele. 2 kola maximálně. O tom furt mluvíš. No tak řekni, o čem mluvíš. Že mluvíš o Empire Total War. Já fakt nevím, jak to funguje v Rome třeba, nebo v Attilovi, nebo v Shogunovi, nebo v Británii, že jsem to nehrál, nebo jo, ale v tom posledním teďka, co bude Three Kingdoms, by snad námořní bitvy být asi neměli, mám takový pocit. Dva regimenty ještě. Dáme ještě jednu jízdu a jedny Kroxigory. Tak. Řešeno vodní jednotky. Jo, vodní jednotky. No tak to sorry, to mi nedocvaklo, že myslíš Empire Total War vodníma jednotkama. Silite,
S tebou... Možná bychom se mohli podívat... ty máš jenom ale vražda... teoretická. Že by ty zbouřenci měli nějakého hrdinu, to asi ne. A... Hej! Nesebral mi ten poklad. Ne, on se tady vytol. A co citadelu soumraku? Tam má teda posádku hodně dobrou. Pojdem zpátky. Nazdar, Acer, čau. Čau, Dominiku. Budeš čekat 4 kola na jízdu? Ono se to tam nevešlo, ty regimenty. OK. Já myslím, že tam mám ještě místo. No, proč tam nemám místo? Když mám jenom 3? Teď má 4, ne? Je tohle čtvrtý, jo. Ne. Protože já verbuju globální, když můžu verbovat tuhle. Vole. Dík. Dík. Ne, vedle. Blbej monitor. Skvělý. Teď nevím, kde jsem byl. Tady. Okej. Kámo, my to vezmeme a frčíme prý zase. Vypadá docela nebezpečně. Technologie, kouzelný předmět, diplomatické vztahy. 5, to je úžasný. 5, příjmy z obchodu, z jakýho? Zbroj pro Proxigory, nice, to beru. A já jsem se tam přehlíd. Thor Elasor. No jako tady asi investovat nic nebudu, když mi tady hrozí spoura, že? No já vím, že tady hrozí spoura. Glutok. Jo. Ten poklad. Tak. A... Je, furt dostává mínus. Se postavit ten barák na ty, na veřejný pořádek, protože takhle by to nešlo. S tou armádou tam nemůžu být většině. To tady nepotřebuju. OK. Nemůžu já někoho ještě to? Nemůžu. Už jsem všechny intervenoval. Kolik zbývá Luternu? 13 kol, vám zbývá 10 kol. Co to město? Aj! To není dobrý. A je dobrý. On to obnovil. Tady se něco rýsuje. Jako... Nejblíž je teďka tohle? Což je blbé? Co děláš tady ty? Ty nemáš šanci to dobít. My máme šanci dobít tohle. Jdem na to, čete. Posunem se aspoň. Tady má armádu. S
zkusíme to hnedka. Jo. Hele, dáme to automaticky, protože ty ztráty by byly větší, kdybych to hrál, si myslím. A teď opravdu potřebuju veškerou pomoc, kterou můžu dostat. Tudíž i takovýhle v úzovkách podvádění s automatickýma bitvama. Takže to jsme zničili. Jenže musíme zabít ještě tohodle. Jak to, že on nemá... Ale... No tak... Co? Proč se neotevře ty... Tak nic. Neotevře se to. Kolik on má síly? 3? Kde je s tou armádou? Kde má toho? Tyriona, sakra. Alastair je Bčko. Vždycky bylo Bčko. Jako ne, že bych chtěl potkat Tyriona, jako jo. Doufám, že je tady někde. Jak to, že jsou tam 2 meče? OK. Tyriona jako Lannistera, no. Něco takovýho. Dobrý. Tady vykoukne na mě někde a hnedka mě sejme. Tak Loternu jsme to překazili lehce. Počkej, on má 2 města zničený, Lotern nemá. Ne. Zmáčkni to. Tak dělej. Oj, oh, what the hell? What the hell? To nedává smysl. To nedává smysl. To je ta spoura. Ty meče, to je Kainův meč, prosím tě. A Kainův meč je takovej artefakt, který jeho nositele posiluje. Já nevím, což jenom mu zlepšuje, prostě spoustu věcí. Ale taky čím díl ho máš, tím to má na tebe nějaký negativní vliv, taky ti teďka fakt z hlavy neřeknu jaký, ale je to prostě pro tebe horší a horší, čím díl ho máš. Můžeš se ho zbavit, můžeš ho někam jako uložit. Mám takový pocit, že jsem se ukládal v Kainova svatyně. A tam si ho zase pak může vzít někdo jiný, respektive tobě ho může vzít někdo jiný. A taky další věc, každý vidí, kde jsi na mapě, že jo, když ho máš. Teď můžu přesunout armády na temný, no, to můžu, ale tohle jako nedává smysl. Který bylo to město jejich? Tohle, ne? Nebo tohle? Jedno z těch dvou. Oni to znovu tu, znovu to vybudovali. A tohle je zářící věže. Víte, co bude teďka docela problém se odsud dostat, ale. To bude docela velký problém. Zvlášť s tím, jak jsem podsuchanej. No. To bude velký problém. Já se odsud nedostanu. Protože cesta vede jenom přes brány a brány jsou... Rip přes brány. Oj, až sem. Musíme do pochodovýho. Unwise. Impossible. Když teďka půjdu na moře, tak jsem v klidu, ne? Já když se udělám
jako lodí, tak on na mě nemůže zaútočit. By na mě neměl moc zaútočit, když jsem na moři. Teda já jsem nikdy nemohl útočit na někoho, kdo byl na moři. A já byl na souši. Do prkínka. 20 tisíc. Neriskuj. No, bohužel. Tak nějak asi jako musím, hele. Karapis jede na sever. Silice jde podívat. Počkej, má tam teda někoho, aby ho tam neposílal zbytečně? Nemá tam žádnýho hrdinu. A... já toho moc nemůžu dělat, takže nic. Zůstaneme tady. Ty se připojíš k někomu do armády. Tak, sleduje mě ta archa. Jo, jako trošku mě sleduje, no. Trošičku. Mám dotaz, proč jsi po tak dlouhé době změnil jméno? Protože to používám, spíš tohle jméno. Very Important Games v podstatě nepoužívám. Tak se jmenujou jenom kanály. A na YouTube to změnit jako úplně nejde, nebo jako déle nejde. Jde změnit, co se bude zobrazovat v komentářích a tak dále, ale nejde změnit název toho kanálu, což je škoda. A tady jsem to měl takhle taky dlouho a vadí mi, že se to zobrazuje v chatu, že jo, jako Very Important Games. Pak, když s někým chatuju, tak je to taky blbá přezdívka. A kolikrát taky lidi neví, jako kdo to je, nebo co to je a tak. Takže proto, tady fakt nevím, co postavit jako poslední budovu. Mimochodem, kde mám toho Joudu? Z toho svýho... Jo, on je připraven, oni ho... Jo... Já si to furt pletu. Že když vám zabijou hrdinu, který se vrátí, tak se hnedka objeví, ale když vám zabijou šlechtice, tak se neobjeví, ale... Počkej. Kam ho dáme? Můžeme naverbovat. Mazda Mundiho, 31. Sakra velká posila. Tady můžeme stavět co? Stegadony nějaký, saury, no, karnosaury, jízdu, výborně, lítající parchanty, saury, skinky, tady můžeme stavit všechno. Hele, tepokovo jezírko, protože v hexoatlu, jízdu, tohle, tady můžeme taky stavit víceméně všechno. Postavíme to v tomhle. Nebo postavíme, naverbujeme. Tak. Predator Killer, nazdar, vítej, díky za follow včera, nebo kdy to bylo, myslím, že? Jo, ty máš jako doktorát, nemám doktorát. To už jsem nechtěl dodělávat. Vede se dobře. Akorát mě tady začíná štvát moucha, která tady od oběda lítá a já nejsem schopen, i drzá pěkně. Je pěkně drzá ta moucha. Asi budu muset zabít. Jenom tři, jo. Počkej, tak armád základ naverbujeme přes globál. A tenhle zbytek naverbujeme
Zuřivýho Bastiladona nemám, ne? Počkej, my nemáme Stegadona. What the hell? Nemáme Stegadona. Tady máme, teda Stegadona. Stegadona, Bastiladona? Bastiladona, obyčejnýho. To je jako střelecká jednotka. Nebo oni změnili to? Počkej, oni změnili. Vizuál. Ne, jak se to jmenuje? Zuřivý Stegadon. OK. A co je tohle? Jsem z toho jelen. Moucha. Stegadon. Prastarý Stegadon. Prastarý. Který ho vezmeme? Tenhle vypadá lepší. Vezmeme tohle. Tři kola. Dobrý. Potřebujeme vzít ještě teda tohle dropka. A vezmeme nějakou jízdu ještě. Zatím takhle. Zatím takhle. A pak nějaký... Tyhle, ta moucha. Tak drzou mouchu jsem ještě nezažil. Tak. Moucho, já nemám webkameru, nebudeš na streamu. Mazej. Co jsem to tady chtěl postavit? Já jsem chtěl něco postavit, protože jsem to zrušil. Jo, já už nevím co. Výborně. Jdeme dál. Zabij. Ona mi lítá před obličejem, to je... Jako... Ona si sedla na můj popfilter. Ona sedí teďka tak 10 cm před obličejem a sedla si k mikrofonu na popfilter. Chceš nám něco říct, moucho? Někteří mají webkamery s psama, kočkama, podobnýma zvířátkama, já budu mít webkameru s mouchou. Fuck. Ukončili se mnou dohodu o netočení. První nějaká diplomatická událost za posledních asi 100 kol. Jasný, už tam jedu. Já vím, že jsi netrpělivý, ale musíš to chvilku vydržet. Co ti dáme? Vyzvený veterán. Mečem mu štítem, rychlá akce, rozdavač ran. No, naštěstí po mně nejde, hele. To. Řekla, bude přepaden na moři. Silendur je připraven k výkonu služby. To je noise. A my s ním vyjedeme. Musím poslat zvlášť, protože... Karnosaury? Kolik karnosaurů? Jednoho už, jenom. Co máš ještě? Nesmrtelnost, výborně. Co je tohle? To není špatný. Penízky. No, ale Silendura bych měl podpořit trošku. On je na tom hodně špatně. Tak, já je musím poslat zvlášť, protože prostě nestíháme. Zbývá 8 kol. To je velice, velice... To já nestínu. To já už nestínu. Ryb. Jako odsaď to taky nestihnu. Tři, čtyři... OK, jako teoreticky jo, ale...
teoreticky. S tím, že musíme vyrazit hned, teď. On má jenom 18 regimentů. To by mělo fungovat, ne, tohle? Zase, když to přeruším, tak... What? Nefunguje to, jo? Tak nic, no, já myslím, že to bude Počkej, jak to, že to nefunguje, když to fungovalo kdysi? Ne? Tak ne? Tak prej ne. Já nechci přerušovat, ale... To já toho nedoženu, že jo, s nikým. Tak nic, já myslím, že to bude fungovat, ono to nefunguje, tak... Hold, smula. Zkusíme to udělat takhle. S tebou už asi nemusím ani vyrážet. Až další kolo? To je možný, hele, to je možný. To je možný. Jo, počkej, vlastně. Uvidíme, co se nám tady podaří pobrat. Jo, dvě aha, okej. Okay. Třeba vím. Ty jsi čí? Ty jsi tady. Ještě někdo? Ty. OK. A Murtalhan. Dobrá. OK. No. To je souboj s časem tohle. Ale on je tam přece s Tyrionem. Řád učenců, tak... Sakra, taky nechtějí prohrát, ne? By ho měli zastavit. Ano, armáda za prachy byla vyslána už. Na mě útočí? Nebo co? Ne? Obléhá? OK. Už bylo posláno a bohužel prostě ne... Ta jedna armáda je k ničemu, jako tyhle dvě armády jsou úplně k ničemu. A tahle, i tahle něco udělá, aspoň teda, občas, ale... Problém je, že já nedoplním nikde po cestě jednotky. Otázka, jestli má cenu se zdržovat s doplňováním jednotek, jestli prostě jako nezautočíme. Krogara, jedeš dál. Tři, čtyři, pět. Kolik to je? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, cifo. To ne, hele, asi. A teď tady, no jasně, tady najdu ještě nějakýho blbce, který na mě zautočí námořní bitvou. Nějak zesílil strašně rychle. Oni už tam nepíšou, že verbujou, totiž. Tak.
Ty jsi moje jediná naděje. Bohužel musíme prostě naslepo a přímo. Nazdar, Lover. Co kdybych Mazda Mundiho... posílil tímhle a poslal ho jako... Sedm regimentů příští kolo. Nazar, Ježíku. Jo, ty, jo, vidíš to. To se dá projet tudyma. Tam asi žádný poklad už nebude stejně. A on je... My jsme... Já musím do... Teď už je to jedno, hele. Já musím do táborovýho. Počkej, tak to zkusíme někde jinde, jestli to půjde, ale... Nejde to. To jsou oni. Nejde to. Zajímavé. Tato jednotka bude k dispozici po dokončení mise. OK. Pak nic. Proč je tenhle poslední až po stavbách? To nějak nechápu. Potřeba nějaký teleport asi nebo něco. Nějaký teleport by to chtělo. Abych se tam přesunul okamžitě. Bez nutnosti tady zdlouhavého přesunování po moři. A ještě jsem si chtěl koupit na tu diplomacii, na ty dvě frakce, ale... Teďka je to asi jedno už. Jsem zautoč, sakra! Proč útočí na kovadlinu, když má útočit na hoteku sloup? Šest kol. Sem, kde se vylodíme? A i tady je bouřka. A se musíme vylodit. Přes to pobřeží ještě dostaneme ztráty. Kolik je to? Pět kol, ne? Ještě hrozně, jak se to seká. To je hrozný. Jedna, dva, tři, čtyři, pět kol. A šestý tam nedojedem. To je... Jop. Škoda. Jsem měl jet okolo dřív asi, no. Už si začne připravovat armády na rituál.
Nevím, nevím, hele. Co ty máš? Jezdce hodně, OK. A kroxigory nějaký. To už máme. Máš nějaký nad level 7? Máš? Žuvo, máš jí hodně. Tak jo. A my tady máme v okolí 3 armády. 1, 2 a 3, což... což jako asi bude muset stačit. Musím doufat, že to zastaví PC. To asi je jediná šance. Plus tohle teda ještě. A... to je tady hlavně. A ter... já musím táborový dát, my se berete. Ne, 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 jedem dál, jedem dál. Je problém, že já válčím i s tím řádem učenců, takže oni mě můžou vyklepnout i tady. Já musím projet Turima, tady to nejkratší cesto, ne přes tyhle lesy. OK, tady nikdo není, to je dobře, budeme se držet dále z dosahu města. Dobrá. To jsou dvě kola v podstatě, protože jsme pochodoví, tak máme větší dosah. Čau, Darlone. Tak, ty se vrať zpátky třeba sem. Nemůžeme, no. Jsem myslel, že to půjde teda. Je to divné. Je to divné. Jo, už vím, co jsem tady chtěl stavět, sakra, tohle. A... Jo, to já ho tam chci poslat taky, ale já jenom přemýšlím. 16. armáda není zrovna nic moc. Můžu já verbovat globálně? Já musím být postavení, že jo? Jenom v táborovém, nemůžu prostě jet a... No jasně. Přemýšlím, jestli mu ještě naverbovat něco. Ale co? To je zase kolo zdržení. Jdeme dál. Hele, když už ho tam posíláme na sebevražednou misi, já jsem mu, ale prdlaj, jsem mu nedal nic pořádného, velení minus 8, zbroj osudu, dáme mu všechno, dáme mu to nejlepší vybavení, které může mít. Mají dobrou tu. To zvyšuje pohyblivost, že jo. Jo, odolnost vůči střelám, to se bude hodit. Velení asi úplně ne. Odolnost vůči magii, to se bude taky hodit. Skvenům, lidem.
Rychlost pohybu po mapě. Ši. Počkej, to dáme Cylindurovi. Tak. Prokončení rituálu vpravo dole. Myslíš obřad, jo? Na hlavním městě. Na druhou stranu... Až budeme dělat náš rituál, to se bude hodit. Ví někdo, protože tohle jsem snad nesesílal. Zdali to vojsko je nějak omezený časově. Jestli jako to vyvolám, provedu pf, a to vojsko máme, já nevím, na 5-10 kol nebo něco takového. Tady nikde nepíšu. To prostě mám. Žere mi to peníze. Víte to někdo? Víte to někdo, drazí? Padesát kol nahoře. To není, to je 50 kol trvá, jak dlouho to, jak, za jakou dobu to můžu zase použít. To není trvání. To je dobíjení. To znamená, já to teďka použiju a za 50 kol to můžu použít znova. Ne? Tady, doba trvání účinků. OK. 15 kol. Jo, aha, oni to mají, jo, takhle vidíš to, OK, a oni to mají, když to je neomezeně, tak tam není. Jo. 15 kol. Necháme si to v zásobě. Tenhle rituál bude chrám Lebek, Teotikva a Hex. Hexoatl, co? Takže zase zpět. Výborný. Fakt výborný. Tady se mi nechce nic moc stavit. Jo, co tady postavíme? Tohle tady postavíme, tak. A... Ew, počkej, what the hell? Hexoatl, to není dobrý. Tady chápe dvě armády, tebe a tam tebe. Plus vyvoláme ten obřad, takže to by nám taky mělo něco vytvořit. A... Pak co? Pak to? No, pak... Pak doufám, že se tam dostane včas, ale to se tam včas jako nedostane, kamarád. Hejbal jsem se všema. S tebou jsem hejbal. Tady jsem. Tady je armáda. Obě armády jsou tady. Velký. Jo, já vím, no, tam budu se něco naverbovat, ale... To je slabý šlechtic, to je jedničkový. Oj. What the hell. Na Garon to vyhrál. Ty vole. Nebo trojkový, nebo něco takovýho, tento nezvládne proti silám chaosu, zvlášť když
Zvlášť Malekith. Ne, Malekithe. Ne, tak jsme v háji. Dvě armády. Neprojedeme mezi nima. To je skejvení tady. Sebevražedný útok. Tak to jsme v háji. Příjemné zjištění, ano. Jo, sorry, ono se to zase odkliklo. A kdyby tady je to oficiálně only become available to recruit after completing random missions. Tato frakce mi vyhlásila válku? A co jako? Oh, Tyranok vyhlásil Zatlanovi válku. Volilož. Záštiplné srdce. Malekith. Nemá vůbec zkušený jednotky, ale... Ale těch čarodějnic, to je mega, jako. My můžeme dojet až k Hotekovu sloupu. Kde nás přepadne Malekith a je po nás. Ale tahle armáda tam nedorazí. Takže můžeme, počkej, spíš otázka, kam dojedeme, když budeme mít jenom, my dojedeme sem. Ty tam nedojedeš, nejsme součástí tohodle, takže i když na nás zautočí, tak, ale pak s tím zbytkem nevybojujeme tohle. Takže co? Prostě... Já musím ale přepnout na tohle. Protože on na mě zautočí, si myslím. A tady máme vitalitu úplně v háji a nemůžeme ustoupit, což jo, ne, stejně asi jedno, ale... musím dát normální postavení. Zajet sem až. Kolik máme kol? 5 kol. Kde je ta pláž? Tady je. Čtyři, tři, dva... Ale ta 16 by mohla? Tahle? Tam dojít včas? Myslíš? 1, 2, 3, 4, 5. Nedojde. Ne, 4. Co? 5. kolo, 4. kolo, 3. kolo. 2. kolo, ta dojde včas. OK. Teď co s drak udolem? Sil to možná nestíhá, no. Definitely not. Jo, bude 4 vedle města s pochodem, kde to drak může doťuknout. No, tak jako teďka s drakem se stáhnout, jo, myslíš? S drakem se stáhnout a počkat na něho a je tam ve dvou? To bude hodně na knop. Zneškodit Maleka teďka, hnedka, zneškodit ho? Ale je trošku sebevražedná ta akce. To drak nedá. O dva regimenty. O dva regimenty slabší a ještě 20, 29.
Můžeme ho v podstatě oslabit. Dobře, tak útočíme na Malekita, no. Tak zautočíme na Malekita. Sice to prohráme, si myslím. Ale při nejhorším ho oslabíme natolik, že pak nebude hrozbou pro Zandamundiho. Což bude hrozbou tenhle, ten Parchant. Horší je, že... Nejhorší by bylo, kdyby tenhle Parchant se usídlil tady. No. Projdeme si možnosti. Můžeme popojit semhle. Což bude mít za následek útok od Malekita. My vůbec nevíme, jaký má jednotky. Má spousta čarodějek. To... Máme jízdu. Na druhou stranu. Pěchotu vyřadíme pomocí Karnosaurů a Stegadona, nebo Bastiladona. A Stegadona. Ty kouzla budou hrozný. Protože když bychom počkali, tak on to má na knop, zase jedno kolo k dobru možná tam je, ale kdybychom společně bojovali, tak to kolo k dobru ztratíme. Jo, Silitovi ten boost na pohyb, vidíš to. A já nevím, jestli ho má. Máš už nějakej? Počkej, spíš co? Rychlost doplňování jednotek, 5%. Při boji proti lidem, OK. Nebo někde dole, ne? Počkej, on to nemůže mít. Nebo to má? Jo, on už to má, OK, on už to má. Dobrý, tak nic. Mazdamundi, Mazdamundi, počkej, kamaráde. Ty už to máš taky. Fuck, to máš všichni už. Odolnost vůči magii, to bude docela důležitý. A nebo, ne, tohle je lepší. Aura, Noise. Jo. Nemůžu dělat něco lepšího? 8 minus 8 valení se mi fakt jako nezdá úplně ideální, nevadí, dobrý. Nic, pohneme Mazdamundim, to je jasný krok, co uděláme. Pohneme Krogarem, to je spíš takový jakože... Kdyby náhodou. Co to bylo? Teotikva a Chrám Lebek. Takže půjdu do Hadího pobřeží. Asi jo. Karapis. Silit. Čenadar. Jo, zautočíme na to. Nestíhá to, takže to je jedno. On stejně musí zůstat v oblasti, protože Loter, nebo teda Řád učenců za chvilku začne dělat taky, jo, a... bude dobrý Nagarond docela jako skrotit možná. Stejně tady musím nechat ty armády. Protože oni, já jim to přeruším, že jo, a oni to začnou pak dělat zase znova. Nevím, jestli tam je nějaký ten. Útočíme na Malekita. OK. Klarkaron, jako, kde se vzal, tu se vzal, z mlhy vystoupil.
Tak ne, no. Jo, jo. To se mi nelíbilo, jako. Ježíš, tady je furt ten, jak se jmenuje, Munk. Munk tady, ty kráso. Je to si, aha. Nečekaně. Co všechno vlastním? A kde všude to vlastním? No, tohle to tady máme, ale to je trojkovej, no. Ten nezmůže nic moc proti těm chaosáckým dvacítkám, nebo kolik na mě vyleze teďka. Možná bych ti měl poslat tohle, aby ti pomohl. Ne, Karapise, kde je ten druhý Jouda? Ten už je tady. Čenadara možná mu poslat. Asi jo. Ten tam stejně to. Ten tam stejně nemá co dělat, takže. To je asi konec, no. Uvidíme. Uvidíme, pravděpodobně jo. Na jednu stranu jsem rád, na druhou stranu... Na jednu stranu mě to mrzí, protože byla šance nakonec teda. Na druhou stranu mě tak hlavou problesklo, že to bude ještě hrát dál, tak já jsem se trošku zhrozil. Ne. A je škoda, no, jako šance byla, ale... O pár kol dřív, no. Začít. Já jsem myslel, že už to máme prohraný, ale pak jsem si řekl, OK, tak ještě ne, tak jdem na to. A ne. Jaká frakce byla podle tebe nejlehčí na hraní? Trpajzlíci, si myslím. Co, jako z toho, co jsem hrál já, a v podstatě jsem hrál jenom... V podstatě jsem hrál jenom to, co jsem natáčel, tak z toho se mi ze všeho zdáli nejlehčí trpaslíci. Ta Mortal Empires frakce. Víte co, já docela silně uvažuji, že dám odolnost vůči střelám karnosaurům. Protože na ně budou mířit šípomety. On nemá zase tolik těch. On má dvě hydry. To asi dáme nějaký pěchotě, to už je jedno. A strašáková standarda dodáme jezdcům třeba. Nebo nějakým lepším. Jezdcům. Pak můžu pokračovat v trpaslíkách. Přemýšlím, no. Jak vypadá mapa. Chtěl jsem pokračovat trošku ještě ve vznešených elfech, ale... Že tam jsem, tam už nemám díly. Když tak co je? Šup. Ale nějak mám chuť... Na trošku větší... OK, tak na mapu se prej asi nepodíváme, nebo... Jo? Tak prej jo. Na jednu stranu máme obranný postavení docela dobrý. No, teda počkej, tohle je kopec, jo? Čím je to světlejší, tím je to víc... je to výš. Tohle to bude hrát docela dobrou roli. A i tahle část vypadá zajímavě. Je to blbý, jakože nás to rozděluje, to je na prd. Protože my si budeme muset vybrat jednu stranu. Tahle vypadá asi líp, to je taková... Mají kopec. No to sice mají, ale... S těma jednotkama, co oni mají, jim je kopec docela k ničemu. Čím na mě chtějí útočit? Tímhle s tím bez zbroje? Do toho zajde karnosaur a je potom. Hydrou? OK. Máme karnosaury. Jo, nebo zajde do toho Stegadon nebo Bastiladon. Zájem. Ty nagaronský stráže budou trošku problém.
Ty korzáři možná. Ty s těma si poradí jízda s korzárama. A má dvě střelecké jednotky. Jedno střelce, co je tohle? To jsou jo, jezdci. Oh, jezdci, střelečí. Nesnáším tady střelecký jezdce. Hrozná ta. Horší bude. Jeden regiment jezdců musíme poslat na... Ne, pošleme letecký. Na šípomet. Jasně. Šípomet pošleme letecký. Pět regimentů se postará o tu jejich pěchotu, tyhle ty. Hlavně bacha... Hlavně na temnostřelce a hlavně bacha na garonský stráže. A... no jasně, počítáme-li korzáry, ale co si budeme povídat, nejsou tak dobří střelci jako temnostřelci. A hlavně, ale co s těma čarodějkama, to bude problém. A hlavně, co s Malekitem, to je ještě větší problém. Wow. To není dobrý, hele. Ten Malekit není dobrý. Já zvládnu zničit jeho armádu, já nezvládnu zničit... jeho hrdinu. On se nemůže schovat, že jo? Nemůže. Škoda, že tam není funkce jako přistát, to by bylo docela fajn. Já můžu dát do předsunutýho. A to je vlastně ta, to je artilérie. Jsem úplně zapomněl. Greencat mňau, vítej, díky za follow. Vítej. Budeme se bránit tady. Nebo že by... Takový relax tady. Mňau. Huff. To se mi docela i líbí, tahle pozice. Ovšem... ne, zůstaneme tady. Kamaráde, ty musíš být stranou lehce, protože... Protože... Tebe když zabijou, tak jsme v háji. Tady mě zná jenom Nox. OK, od Noxe jo. Tak jo, tak vítej. Nox Game. PUBG streamer. Mám všechno tady? Nezapomněl jsem někde něco? Se líbí ty světla, to světlo, jak prosvítá skrz ty stromy. Je super. Mají hezký mapy ty temní elfové. A on je ještě na drakovi, no, potiškoště. Šipomet musíme sejmout. Au. Mě zabijou ty jeho kouzelníci a...
Máš něco? Daleko. Tak nic. A čišajt. Držte pozice, hoši. Držte pozice. Ready, steady, retreat. Jestli si pamatuješ, největší zlobidlo AK Chiki, aka Chiki, nevím, fakt si nevybavuju. Matík 500, vítej, díky za follow. Tohle bude hodně blbé. Fuck, ty kouzla. To já prostě nemám šanci proti kouzlům. Vy se přesuňte spíš sem, tady to vypadá, že to bude zajímavější. Já nechci vyrazit proti ním. Ne, na blízko, hoši. Šup. Oj. Horší je, že Malekit si našel cíl. Oni mají, proč mají tak velký dostřel, sakra? My musíme vyrazit, no, evidentně. Evidentně se nedá nic dělat. Evidentně jsme kaput. Tia-da-dia. Zapte to. Zautoč na to. Tak. Pararidam. Zdravím, sleduju tě už dlouho na YouTube, tak jsem si řekl, že tě podpořím na Twitchi. Děkuju, díky, vítej. Jo, Malky jde na... Dropka. To je super. Zkuste zautočit na tohle parchanta. Zkuste na tu hydru, tam bohužel... Hele, s tebou já budu muset do toho. Na blízko. To jenom pro tebe. Zkus tohle. Kde seš ty? Ty seš tady. Ještě řízda! Aspoň se pokocháme. Nejspíš jedna z posledních bitev téhle série. Sakra. To už jim skončil rozkaz, nebo co? Evidentně. Vy sem. Vy to vemte ještě z většího. Vy tady do boku na Garonskejm. Tak. Ty jsme porazili, to je fajn. Ty pojď sem, kde je Malekit. Malekit bojuje. Hele, zkus na to Malekita. Když s ním bojuje Karnosaur, to by mohlo být docela dobrý. Tyhle zdrhaj, zkus na tyhle zautočit, už magoříte, tak zkus na hydru. Ta hydra nás sejme. Ty se rozjeď proti ním, takže... Tak, ano, vy je zabavte. Jo, dobře, na ně. Čok. Tar.
Au. To bez tady. Chytla hydra, jo. Pojďte ještě. Pojďte. Zapte Malekita! Pojď nahoru. Bomby. A už všichni magořej. Kam jdete až? Zničte tu hydru. No, výborně. Ne, vy sem, ty pojď do velení, tak. Vy zautočte na tohle, kde máme? Aj, tady to schytali. Dva. Šajt. Malekit ztrácí. A teď mu přibývá morálka. A hodně mu přibývá morálka. Už tam byl záchvěv. Záchvěv morálky. A nakonec si úplně doplnil skoro na max. Ne, to už je prohrané. Možná ještě poslední. Ne, on zlítnul! Aj. Všichni na Malekita. Ne, už je konec. Statečný to pokus. Myslím si, že to není úplně nevyhratelný, tahle bitva. Jako... Kdyby člověk chtěl, tak to může načíst a hrát znova, že jo, ale... Ne. On nemá jako armádu nějakou zásadně velkou. Nemá nějakou úžasnou velkou armádu. Hydry nám dělali paseku už těžkou a na Garonský stráže, jako vždycky. Kouzla samozřejmě taky něco udělali. Šípomec jsme totálně zničili, to už se mi daří, tyhle z ty jednotky. Střelci taky nic moc, lehce jenom. Malekit, no. Malekit byl, on měl ještě přesilu, než, jo, početní. 120, 119. Čau Tommy, nazdar, vítej. Jo. Mít ty dva regimenty, tak jsme to asi dali, jo. Malekit to vyzbýval už jen kousíček. A tam byl moment, kdy jemu začala klesat ta morálka jako výrazně. Já už jsem si říkal, jo. A pak se vrátila hydra, že jo, a on jenom a měl to zase. Měl to zase plný. Aj. Ah.
Jo, s plnou armádou by to šlo, no, ještěři jsou fakt OP. Jízda tam najela dobře pak na závěr, možná mohla zajet o něco dřív trošku. Ten jeden Carnosaur byl úplně vygumovaný, ten tam nic neudělal. Ta pěchota, ona je docela silná, jako ze začátku proti ostatním pěchotám podobným, ale pak třeba proti těm nagaronským strážím mají těžký problém. A ještě kdybych neměl tyhle dvě jednotky, kdybych měl místo nich něco jiného. Oni se docela nezdají, tyjo, tyjo, ale oni jsou, a 27, to on to zkresluje, oni zabili ten šípomet a to má posádku nějakou, 9 lidí, 12 lidí, něco takového. Kolik, o kolik přišel? Jednoho jenom kouzelníka. Obě nagaronský stráže ztratil, super. Korzáry. Tohle. Utekli jsme do lesů. Doufaje, že nás nebude nahánět. Ale asi nám to úplně pomůže. Více jednotek mi zůstalo, no. No, protože on měl... Jemu zůstali ty, no. Ještě tenhle tady bude. Toto nedáváme, protože on má 13-kovýho, takže... zase kdybych přišel o Hexoatl, teoreticky bych nemusel mít armády tam, ale zase než bych je dostal zpátky všechny. No všechny, tam nikdo není vlastně. OK, já si odskočím v rychlosti na záchod. Draku dolo. Škoda, za chvilku jsem zpět. OK. A zdar Pepáno. Armáda je ve městě. To je třetí armáda. Najdžirach. Otrávený meč. Denied, no, tak díky, no. Fakt, že jo, no, denied.
A. Toť pravděpodobně konec ještě rů. On teoreticky může vyjet z toho města. On do toho města zajel v podstatě jenom s tím, že mu hrozí nebezpečí od draka. A jakmile třeba ucítí, že mu to nebezpečí nehrozí, Z toho nic nezachráním asi. Tak by mohl jít pryč z toho města. Ale to je jedno, tam jsou tři velké armády. Víte, jak my bychom to museli udělat, aby jsme měli nějakou šanci jakože to zvrátit. Ještě navíc, jak bychom to museli udělat. My bychom to museli udělat tak, že tady bude zbývat poslední kolo, my zautočíme a vyhrajeme. Protože kdybych já teďka třeba v tomhle kole to zničil, OK, ale má tady tři armády, a, nebo dvě a půl, a zničí mě, město obnoví a rituál jede dál. Když to, když já ho zničím, bude zbývat poslední kolo, odkliknu to, boom, projede kolo, že jo? Tak by to teoreticky... Kdybych to obsadil možná. By to musel dobít. Ne srovnal se zemí, ale obsadil. No, to je jedno. Možná, kdyby si riskl na začátku počkat. Hej, no. Možná, kdyby... Ale, prdlaj. Už jenom tak jakože z povinnosti asi. Mě zajímalo, co udělá. Teoreticky bych čekal, že s ním pojede sem. Ten se pojede někam vylízat z toho, z té bitvy, a ten tady možná zůstane, to už asi neuvidíme. A, na tebe jsem zapomněl. Čekali jsme tu třetí armádu. Vždycky očekávají třetí armádu, evidentně. A je moc silnej, no. Zbičkej, schválně, jaký má vůči nám poměr. My jsme silnější teďka po té bitvě. A, hele, přesunul se. Jo, je to on, jak jsem říkal, tady z toho. A ten meč. No jo, jenže Mazda? Mazdamundi to neporazí, že jo? A i kdyby porazil, tak pak neporazí to město. Takže... Asi úplně jedno, hele. Jo, on se přesunul do Ježibaby. No, to je zkušený. Oh, ježišmarja. 7 regimentů na Garonských stráží, to no chance. No chance, Lance. A jo, on mě tady sevřel do kleští v podstatě. S touhle armádou se přesunul s... do paseky a tady mě uzamkl víceméně. Hoteku slov, tak Hotekově je určitě Malekit. Poslat nějakou intervenci můžeš poslat bohužel jenom jednu a ty už jsou, jakmile provedeš jednu, tak už nemůžeš poslat další, což je, nevím, si myslím docela o ničem, protože tyhle dvě jsou k ničemu. A tahle jediná něco zvládne. Kdyby mohl poslat všechny tři najednou, to už je něco jinýho. Jo, ale nejhorší, že třeba i když pošlo jenom za 2000, já nemůžu pak poslat větší, nebo třeba... Kdyby si to škálovalo, jo, máš za 10 000, nebo řekněme 20 000 je maximum a můžu si vybrat, chci poslat armádu za 5 000, okej. Okay.
No, nevím, ale teď už nemůžu. Jdi all in do paseky? No neporazím. Za A to neporazím, za B, i když bych to porazil, tak neporazím pak tohle. A dorazí mě tohle. Navíc, jak říkám, jediná šance, jak je vyhrát, je v posledním kole. Zbývající tah jedna. Lítací anebo Karnosaura? Asi Karnosaura. A počkej, aha, ještě můžu. No. Myslím, obsadit paseku rovná se le... Ne. Jak říkám, to neporazím. Tři šípomety. Nemá Nagarond, má jenom jeden Nagarond. Ale to, to neporazím, nevím, co má tady. A tady to je solidní posádka. A i kdybych to porazil, tak nemám pak už jednotky. Ne, že bych se... I to léčení by trvalo x kol. A navíc, když to porazím, tak přijde tahle armáda a dorazí mě. Jediná šance je se prostě vyhnout boji. Jediná šance... Kam ty můžeš? Ty jsi... Co? Nepočkej, ty máš ale pochodový. Proto máš takovej... Počkej, já nevidím tvůj dosah. Já nevidím jejich dosah, to je zrada. Shit. Přemýšlím totiž, kam ho pošlu. On, jedna z těch armád po něm půjde možná. Zabírání měst je bezpředmětný teďka, to je k ničemu. Já mám tohle, toho obětujeme. Jedna z armád po něm půjde, tím ztratí vlastně kolo. A my ho získáme. Ale přemýšlím, jestli bude lepší... Jo, proto jsem se koukal... Jestli vidím ten dosah, kam dojde, jestli dojde až ke mně, což pravděpodobně dojde, asi on je v pochodovém navíc, takže vím prd. Tenhle určitě dojde. Jako ideální by bylo, kdybych zajel s ním sem, ten zautočil na něj a tenhle nedosáhl na mě, což... A já jediný co, tak můžu riskovat pochodový postavení s tím, že se ještě dostanu o něco dál. A budu riskovat to, že... Tenhle se na mě nezautočí. A budu maximálně riskovat to, že tenhle na mě nedosáhne. To je moc proměnejch. Moc proměnejch najednou. To se mi nelíbí. Takže uděláme to takhle, no. Riskneme, že... Hele, budeme takový fakt jako šťavnatý cíl tady. Aspoň uděláme průzkum lehkej. Zase tolik ne. Sakra. Jsem po to. Ale on verbuje, on třeba jedna mi zautočí Malekith, no. Fuck. A tebe nechci dávat do pochodovýho, protože pak nebudeš mít šanci, když na tebe někdo zautočí. Ale ono to je úplně jedno. Můžu se vylodit tady?
Nemůžu, že jo? Tady se můžu vylodit. A Silendura zabije vznešený elf. Mí drazí vznešení elfové, tak dlouho jsme tady spolu byli a přá... tak prej ne, no. Prej s tím nemůžu vyjednávat. Aj, trachta. Je, jak to, že... Ne to? Nepřišlo upozornění? Upozornění je rozbitý. Trachta mě hostuje, že by? Tak děkuji. Akorát tam mě nic nevyskočilo. Takže páně, děkuji, vítejte, jestli jste tady. Jestli tady nejste, tak nevítejte. Ach jo. Tak. Tak tebe jsem tady úplně jako nečekal, že tady budeš sedět a čekat, až temní elfové vyhrajou. Se silem to stíhám, pokud mě nezabije tenhle, což mě zabije. Uši mi sako, nazdar, vítej. Nazdar, trachto, čau. Co jsi zač? Jo, ty jsi umura. Hele, to je asi jako jedno, co ti dám teďka. V téhle situaci, v které se nacházíme, prosím pěkně, nacházíme se v situaci, že tři kola a prohrajeme. Jo, počkej, ty jsi hrdina, ne? Ale co blbnu. Bylo to velice, velice těsné. Ne. Měli jsme mizivou, ale byla tam šance na vítězství. Nás pohud pronásleduje? Asi ne. Počkej, tam to nemůžeme mluvit. Pojďme zpátky zase. Ale teď to vypadá, že jsme už dočista prohráli. A já proč slyším doktora dvakrát? Ježišmarja, to bych nikomu nepřál. Pojďme se podívat na naše poslední hrdiné válečníky. No ne poslední válečníky, ale poslední v téhle oblasti. Šlechtic Mazdamundi čelí obrovské přesile tří armád. Doufáme, že prokličkuje, ale pravděpodobně ne. Jo, a na tebe jsem zapomněl, takže mě to zase přesune a já... Neuvidíme to. Šajt. Neuvidíme to, počkej, necháme to takhle pomaličku a ono mě to tam přesune. A počkej, tam je Tyrion. Ty blbče ušatej. Neskutečně blbej ušatej blbče. Temní elfové vítězí a ty se radši budeš bít se mnou? To je výborný. To byla mimochodem naše poslední šance. Silendur ještě v záloze mohl dojet a dobít město, který potřebujeme dobít, ale zastavil ho Tyrion z jiný frakce. Která taky prohraje, když my se tam nedostaneme. Nemá šípomety, to je dobrý. Co šance 50-50 resolve? Ne. Ne. A ten Tyrion tam seděl hodně dlouho, hele. Ano, je to blbý, no. To jsou jenom nájezdníci, ne, tohle?
A to jsou stříbrný helmy. Orlíci budou dělat problém. Pozor. Acer. Ty jsi tady něco kápl. Sakra, ano, na to jsem úplně zapomněl. shit. Koho vybereme k tomuto úkolu? Tam ještě bylo nějak i několik kol, ne? Že jsem měl několik kol. A mohl jsem se připravit na poslední souboj. Aj, to bude hrozný. Trachto, prosím tě, jak to vypadá zítra? Zítra to vypadá zatím tak nějak furt asi stejně. Takže bych to viděl možná tak, že se mnou nepočítej. Jo, nebo takhle, měj záložní jako záložní nějaký plán, co budeš dělat. No, možná bych tomu neříkal záložní, možná bych tomu říkal hlavní plán, a záložní plán je, že možná přijdu. Už mě to štve mírně. Koho tady máme vůbec za Pradžiola? Ty nejsi příliš bitvou ošlehaný šaman. Už mě to mírně štve. A... proto... se nachystáme do útoku. My vyrazíme do útoku. Nebudeme čekat, až oni přijdou. Dobře, zaříď se. Já ti když tak pisnu fakt jako na Discord. Až budu vědět jako stopro, tak či tak, OK? Nechci zase jako, abys čekal a... Myslím, takové tam myslím bylo. Vydrž, jdu se podívat na ten díl, co nejdříve podám hlášení. Dobrá, díky Acer, ale myslím, že jo, jako máš pravdu, ale úplně nevím teda, jak to teďka probíhalo, tak si spíš se koukni, jak to probíhalo. Díky, moc díky, tak vyrážíme do útoku. Proč jdete do lesíka? Jo, oni jdou pro... Víte, proč jdou do lesíka? Proč jsou namířený tam? Protože tohle, prosím pěkně, je jediná viditelná jednotka, kterou mám. Všechny tyhle ostatní jednotky jsou skrytý. Oni je nevidějí. To je zajímavé. To by se dalo využít, teoreticky. Halt! To bude jak v Patriotovi. Mel Gibson. pojďte sem. Mí drazí jezdci. Ukážete se, oni se pak přeskupí. Jaký mají dostřel? Sakra dobrý dostřel. Pojďte takhle. A oni teďka se ukážou ty. A už je viděj. Vpřed. Zachvátila řady vznešených elfů panika. Uviděli celou ještěrčí armádu. A to ještě neviděli naši jízdu. A... Jakral 666, vítej, díky za follow. Vítej. Že bychom tam poslali okamžitě Silendura. Před.
Počkejte, my to uděláme takhle, mi se to nechce moc ovládat. Všechno, co jste, šestka, ne, zamkněte to, vpřed všichni, ano, děkuji. Kouzelníka tu máme, to je kouzelník, prosím, pěkně. Jak si poradí, ještě ne. Do začátku zlehka, jantarové kopí. Připravte se na jezdce. Jo, na něj útočí, dobrý. Tyhle regimenty. Tady jedou jezdci a střelečtí. To je námořní stráž? Námořní stráž. Vyrazte vpřed, mý dinosauři. Křídlo je potřeba podpořit, tady bude velký boj. Kde máme kouzelníka? Zde máme kouzelníka. Pojď dopředu, kouzelníku můj. Ne, na orlíka palte. On mi totiž jde na jezdce. Jezdci. Co byste říkali na projížďku, no, proti kopíníku, tady zrovna dobrý nápad, ale zkuste to tady obět. OK, výborně, ty zautoč na tohle. Pře, bacha! Výborně. No, výborně. Jsem. Tak. Co je tohle? Se bude hodit odolnost vůči zranění. Zautoč na ně. Jak si myslíte, že si jejich... No, to má malý dosah. Řady tady poradí. S Manticorou. Gasking. Hezky to tam zajeď. Tak, výborně. Vy sem. Co vy tady? Vy si hrajete s orlíkem. Kroxigoři si hrajou taky s orlíkem. To je paráda. Silendur si to tady hezky dává proti jejich trapné jízdě. Před hordy, Manticora. Akorát bych jí měl ovládat. Ona postupně umírá totiž. Tak. A já ještě potřebuji vidět... Vysanova divoká forma, děkuji ti pěkně. Vy zkuste zajet sem. Ty si tady hraj furt s tou jízdou. Vy, Kroxigoři, běžte, ale vy jste nějak pozadu tady. Kopíníci nám dělají problém. Kdo by to byl řekl, že jízda a kopíníci nejdou dohromady. A vy mě štvete. Užijte si hejno. Před! Oj, tady nás obklíčili. Regimenty v háji. Bombs away!
Ne, ze zhora utočte. Tak. Nemáme Silendura. Vy jsem vám zadal rozkaz útočit. Oh, počkej, počkej, tady je jejich hrdina, Silendure. Pojď dolů. Tyriona. Palte na tyhle. To vypadá tady. Silendure! Kdo po mně furt střílí? Jo, ty střílíš, OK. To je v pořádku. Poslední kouzla do útoku. Zpět, hordy! Ou, tady se nám srotila jízda. Co na to loternská stráž? Proč oni stojí a nic nedělají? Tyrion padne brzo. Silendur zabije Tyriona. Vzdávaj se! Vítězství. Vše se nevzdávají, ale brzo se vzdají. Každou chvilkou. Už to bude. Ne, vy zpět. Vy zpět, vy musíte ještě pomoct na bojišti. Vybijte všechny jednotky, co můžete. Krogarmundi, OK. Aj, tyhle jsou ještě velice aktivní. To je nemilé. A co na to jantarové kopí? Oni chytají druhý dech. Bacha, to není vyhrané. To není vyhrané, to zdaleka není vyhrané. Přestřelil. Silendur! Ne. Ne! Jak mohl prohrát souboj? On se vrátí, jenom se mu doplňuje morálka, ale... Fuj. No hnus teda velebnosti. Velký hnus. Unavenej Stegadon. Má zlomenej Kel. Parchanti. Co to je tohle za jednotky? Stínový váleš. Vole, to jsou naši. Na ně útoč. Ano, veškerá naděje je ztracena. Zkusíme je pobít, co to půjde. Ono už tady moc nikde nemáme šanci někoho ještě tady. Zkusíme přidat, ale to už nedostihnou, tady někde konec mapy, ne?
Jo, tady až, OK. Ale oni mají to. Jestli to ještě stínou. Ano, ano, ano. Paráda. Co nejvíce nepřátel musíme pobít před koncem bitvy, když to odklikneme. Ještě jeden poslední. Výborně. Teď se to... Pyrhovo vítězství. Do tábera a trochu doplnit. No, a pak to. Acer, jo, co Acer? Co zjistil Acer? S tím... S těma Skavenama. Tak je to, jak jsem říkal, po té, co Letarn dokončil poslední rituál, měl si 4 kola, výborně, poslat teleportem armádu a své závěrečnou bitvu o vír. Akorát měl už odemčené nové jednotky z nového DLC, co ještě... Jo, už si pamatuju, takže hodně OP jednotky a oba tam bude mít ještě... armádu jako posily. Takže jako, není to úplně ztraceno. Ještě nás čeká bitva. Tudíž se úplně asi jako nemusíme hnát. Otázka je, koho on tam vyšle, když sejmeme Malekita a... Jo, jestli teďka prostě záměrně ho nenechat dokončit ten rituál. A nepokusit se spíš sejmout Malekita. On už je sejmutej tak jako tak, že jo. A on tam pošle pak někoho jinýho. Nějakou jinou armádu. Slabší armádu, že jo. Malekit sám vydá pomalu za čtvrt armády. Si s dovolením asi zapnu větrák, protože tady je fuj hnus vetro. Tady spíš není vůbec vzduch asi. OK. My jsme přišli jenom o jeden regiment. Stateční chladnokrevní. A měli o 300 víc jednotek. Oni přišli skoro o všechny regimenty. Toho Tyriona jsme nezabili, to je škoda. 13% doplnění, to je dobré. Jo, ale jenže on tam má ještě jednu armádu, nemá? Nemá, dobrý. Máš pokoj 20 stupňů, to je krásné. Což o to, ono tady jako vedro úplně není, ale tady nehybe se vzduch, protože mám zavřený okna. A je zde lehce nedýchatelno. Takže to trošku rozproudím aspoň teďka. Tady je Malekit. Malekita, on doplňuje, no. To je blbé, on doplňuje. OK. Oni se dají dohromady. Tak to jsme úplně totál v háji. Já jsem doufal, že jedna armáda pojede na toho chudáka. Že ten počítač se nechá zlákat, ale ne. Ne. Ten parchant se na mě tady spojil. A Mazdamundi bohužel padne v automatické bitvě. Takže to je chyb, to je škoda. S vidinou toho, že hrajeme ještě další 4 kola a bojujeme, já jsem si říkal, že to zabojuju a pokusím se udělat co největší ztráty Malekitovi, ale ty hydry osmičkový a sedmičkový aj ústup. Můžem dát ústup, ale on mě dožene. Má tam ještě třetí armádu tady, se kterou nehybal. A je zajímavé, že teďka útočí. Neútočí. Útočí. No, třetí armádou. Takže to je horší, už tam není ani ten Malekit. Překvapivě mám větší šance to dělat ten Malekit. Ale... větší šance, to je taky 20 něco, 26.
a 23. Ne, to nemá cenu bojovat tohle. Rip Mazda Mundi. Jeden regiment jsme porazili. 2089 proti 614. Úspěch. A ještě mi sabotuje jednotky, ty vole. A teď už to můžeme zrychlit. Dokonce ta armáda, co tam přišla jako poslaba, paradoxně Malekit. Takže ta armáda, co ji přijede na pomoc, bude nejspíše NPC a nebudeš moc ovládat a zaskyvený ti de facto moc nepomohla. Jo. Já vím, no, že tam, si vzpomínám, že tam byl nějaký, že blbě, měl blbý postavení. Dobrá, takže teďka to je teda... Okay. Teď jsem v trošku hodně blbý pozici. Já potřebuji Krogera poslat domů, protože on bude bojovat. A nejhorší na tom, že on má nejhorší armádu ze všech. Aj. On totiž nemá žádný... Já tam ani nedojedu. Kolik zbývá? Dvě kola. 4 armády tady, ty vole. No chance. Zkusíme je držet co nejdál, ale to stačí jedna armáda, že jo? A... 50% na tábor, jo? Myslím, že... Můžeme jedno kolo zůstat v táboře, myslím si. Ne, nemůžeme ani jedno kolo. To bychom museli dojet jenom... sem. A to pak nestíhneme. Nestínu to? To nestínu, no. Jít aspoň na kolo do tábora a pak zaútočit. Já hlavně nestínu ani to vybudovat něco, nějaký věže nebo beranidlo. Mají hradby, posádka celkem, posádka stojí za prd. Bychom teoreticky... Zase na druhou stranu, on mě teďka nevidí, že jsem tady. Takže by nemusel jet sem. Máme jedno kolo k dobru ještě. Zkusíme... Zkusíme sem. Tak. Pak bychom tam měli dosáhnout. Pradžil bojoval statečně. To skutku. Jo, tohle chci. Goren Agar? Jo, aha. Počkej, a co ty máš? 5 Saurů, 2 Karno, 2 Kroxy, chrámový stráže. Můžem ti vylepšit Saury, můžem ti vylepšit Kroxy. A Kroxy a chrámový stráže. OK. Budeš mít lepší Kroxy. A 10 000 peněz. A mimochodem Krogar dorazí do Lašíku.
Dvě situace. Dvě možnosti. Silendurovi si s nějakým zázrakem podaří ho teku soud dobít, přerušit rituál. OK. Jsme v klidu celkem. To je tam méně pravděpodobná šance. Pak je pravděpodobnější šance. Nepodaří se to, bude zničen. Rituál se dokončí. Pak máme 4 kola na to se postavit jim ještě naposledy. Což bude na Kroggarovi. Jeho armáda ovšem není zas tak dobrá. A 4 kola. 1, 2, 3, 4. Akorát. Takže nestihne nic naverbovat. Jo, ani doplnit. Takže si říkám, že tady někoho... nějakýho joudu naverbujeme. Já tady nikoho nemám blízko. To by sam nedojel. Oh. Murtelhan. OK, pošleme tam Murtelhana. Dobrá. Murtelhan a předá nějaké své jednotky možná. Otázka je, jestli on nenaverbuje lepší. Zkušenější už. Dvojková jízda. A dvojkový sauři. Ne, má lepší. A kroxigoři. Já u něho musím vyměnit skinky. Otázka je, jestli vyměnit prostě zlatý sedmičkový a větší jednotky za méně zkušený, ale kvalitnější, že jo. Tyhle si 4 regimenty chci dát do háje. A těch ty pěchoty je strašně moc, taky zbytečně. Ale to jsou devítkový už, jako jo. Šajt, uvidíme. To se rozhodu až za 4 kola. Karapis, co s tebou, Karapis? Můžeš bojovat? Nemůžeš. Tak nic. Půjdeš zabíjet temný elfy. Silith může bojovat. Silith celkem může bojovat, ale... Co tam poslat? To tam nedojde vlastně ani. Ach jo. Jedno. Technologie. OK. Tak, jdu ještě, ty ještě, pojď. Máme s nimi dobrý vztahy, jo. Ale zhoršují se. Tak co tohle? Ne, zase nic, protože jsem zapomněl opět na tohle. Proto nesnáším to automatické tady nastavování toho pohybu, protože to je zlo největší. Třeba civilizace je to dobře udělaný, tady se úplně nepoučej. Ojojojojojoj. Ještě, že jsem tam nejel s Kroggarem. Kdo na mě zautočil? Na Jira, OK. A je v otekově sloupu. Tak nic no. A teď jsme ještě v obklíčení. Nemůžeme ustoupit zpátky, nemůžeme pokračovat dál. Jo. To je pecka. Aha, ještě řád učenců zahájil rituál. Náklady na verbování jednotek, peněz máme, myslím, že dost, neposkvrnění, a to asi nepotřebuju. Zkušenosti pro všechny, a stejně nebudu verbovat asi nikoho. Jo, on mi ještě zautočil na jednotky, Parchant. Takže my se musíme vylodit tady. Se Silendurem. Teď se bude posílat
další jednotky, jo. Ještě nemohl zaútočit na ten hotekův sloup. Kde to je? Od Trapta, ne? Cvič jednotky. To už je slušná armáda. Tyjo, kdyby to týhle velel... Kdyby týhle velel Krogar, tak by to stálo za... Možná za výměnu. On může verbovat osmičkový stráže. To je nechutný. Dáme mu je. Proč ne? Mně sejme tady někdo... No. Snad ne. No ono by stačilo, kdyby na mě zaútočil. Pojď zabít nějaký ušáky. Já to stihnem ještě pár zabít. Než to skončí. Co s tebou? Nevím, asi tě vykopnu, protože mě to nebaví se s tebou furt tady pohybovat. Nazdar. Čtyři regimenty dáme pryč. Pět regimentů. Co to je, pro boha? Ale s těma neválčíme, naštěstí. Pět regimentů pryč. Tohodle tam dáme. A tři kroxigory? Jsou čtyřkový, to je slušný. Nebo chrámový stráž. Ne, chrámový stráž, oni jsou fajn, ale... Jako... No, počkej, no. 81 a 98 zbroj, ne, 81 zbroj a co mají? Síla zbraně 52. Mají větší sílu zbraně. Útok zblízka, obrana zblízka 44-52. To je lepší, ty zkušený. Okej. S tebou co, kamaráde, teda v tom případě? S tebou asi nic, ale... Počkej, tenhle tam byl dvojkovej? Trojkovej, tak nic, tak dobrý. Nevím, něco naverbuju, aby tady něco bylo třeba. To je asi jedno. Tak. OK. Hýbal jsem se všema. Nezapomněl jsem na nikoho. Asi ne. Vyměním Krogara za jiného hrdinu a potom ho dosaď do armády, do které chceš. Nemám čas na to? Čtyři kola? Všechny armády jsou mnohem dál než čtyři kola. To je ten problém. Nebo ho můžu jako teleportovat? To jde. Samozřejmě. Jak by jsem na to mohl? Škoda, že ty víry něco nedělají. To bylo super v Heroes of Might and Magic. Ty víry vás teleportovaly na jiné místo mapy. Takový červí díry v podstatě. Takový teleport. Sice jste nikdy nevěděli, kam to bylo, ale... Pak už jste věděli, teda, no. Ale ze začátku, ne. Něco jak ve Stellaris. To by hrklo, že na mě útočí, no, ve mně taky. Každý zásek té hry. Tady máme 17-kovýho hrdinu. Třeba, kamaráde. Krog... Oh. Oh. To je
To je ten samej? A oh, šajt. A my jsme ve válce s tím, ale. Máme větší dosah, dobrý. Silendur, ty jsi na tom, jak je tady někdo kolem. Už nevidíme, co se tady děje. A nechci jet kolem. Jenom trošku jako nahlídnout. Ne, tak ne. Jedem domů. Karapis se tam půjde na ně podívat. Taky v obědě takhle dokola. No, proč ne? To postav tak. Jo, ještě ty. Murtalhan. Tak, pojď na souš radši. Nemám rád moře tady. Dobrá, co ty máš? 7, 7, to je na prd. To jste hodně na prd. Asi jedno. Ten mák, ten mák. Všichni, ten mák jako, to je tenhle, že jo? Pompézní. To není hrdina. Já myslím, jestli náhodou nemá nějaký pořádný level aspoň. Ní, tak nic. Dobrá. Šup? Žeby? Něco? Ne? OK. Na Garund? Bude video? Nebude video? OK. Ne, ten mír s těma ještěrama na jihu, jsem zapomněl. Ou! Ou! Na 5 kol. Útok zblízka. Control of the vortex slips from your grasp, my lord, for another is marching upon the Isle of the Dead. Stop them before they can bend the vortex of Calidor to their own devices. Já neuvidím teďka vlastně, protože tady nikoho nemám. Ale to není Malekitova armáda. Tam je předprogramovaná armáda. Takže vlastně jedno, jestli mu něco uděláte nebo neuděláte, nebo prostě jo. Tam je předprogramovaná armáda, se kterou se musíte střetnout. Ta armáda je samozřejmě plná těch nejlepších jednotek. Popravčí, nagaranský... Tak, jdem na to. Jdeme dělat rošádu. Byli jste více než schopní skinkové, ale tahle bitva poslední asi bude muset být i bez vás. Doplňuji něco, nedoplňuji, že jo? Mám všechno doplněno.
Tak jdem na to. Kolik máme? Tři hodiny skoro už. OK, nebudem to prodlužovat. Krogar a ježiš, jak se jmenuje? Ratok. Krogar a Ratok. Nerozlučná to dvojka. Celý týhle série. Nejhorší, že já nemám žádnýho Karnosaura, nic prostě v téhle armádě. Já mám čas, že jo, ještě, jak dlouho mám? 4 kola. Šest kol, OK. Vyhodit jednu běchotu a vzít besty? Mohl bych, že jo? To jsou 4 kola. To jsou 4 kola. To asi úplně není jako dobrý. budem se vzít od něho. Tady nemůžu nic. Ne, tady můžu. Tady, počkej, tady můžu, sakra. Co blbnu. Co lepší? No, každý má něco do sebe. Má lepší bonus za čelní útok. OK. Vyhodíme vás, vy jste nejmín zkušený. No, nevyhodíme vás, my vás přesuneme jinam ještě. Kde seš? Dvě. Oba, já úplně nevím, jako tenhle ten, v čem má takovou výhodu oproti němu. Že bych si ho měl vzít místo něj, jo? Že vezmu radši oba tyhle, než lepší zbroj o 20. A jinak je ve všem horší. Takže je levnější prostě, no. Vodost, teda. To je vodost levnější, to je poloviční cena. A není zas tak horší o to. Není jako polovičně horší. To je dobrý, ale vezmeme si dva tyhle. Jeden letecký bych bral docela i možná. Co? Jeden. Má dva šípomety. On má dva šípomety a vzít jeden letecký na to. No tam už mám jednoho. Nechci brát Stegadona, když je horší. Já vím, že tady mám. Kde je? Tady. Ano. Ale bez hodnosti. Já když ho naverbuju, tak má tři. Takže ho radši naverbuju. A já spíš přemýšlím, jestli nevzít leteckou jednotku, radši jednu, místo třeba ještě jedné pěchoty. Já vím. Já jenom přemýšlím, jestli jedna letecká jednotka něco zmůže. A ty šípomety, to je postrach. Oni můžou nás sekat jako velkou paseku. Jo, dáme, počkej, kolik že on má? Pěšáků pět. A pak tyhle ty speciální, ty stíny. Jízda, OK. Kolik máme jízdy? Tři regimenty. Hele, sorry, ale půjdete do háje. Ty půjdete do háje. Ne, nepůjdete do háje, půjdete sem. Půjdete do důchodu. A
Jo, já mám 4 Kroxigory. To je moc Kroxigorů. Oh, shit. Začíná tady být lehce přeplníno. A... To by mohlo jít. To by mohlo jít. Stegadona v té nové menší. Já vím, jo, to je tohle. Furt má hodnost jenom 1 a já... Jízda, počkej, jízda má 3. A... Oh. Ne, to je... 6, 7, 6, 3 a ty máš jenom 3. Kroxigory jedničky, tohle jedničky, dobrý, necháme to takhle bejt, už jsme se tady do toho zamotali až, tak Silendure, ty bacha tady, tam jsou, ty pojedeš sem, tebe pošlu do téhle oblasti, Karapis, OK. Už je tady zima, ten větrák jdu zase vypnout. Kwasur. Ajajaj. A to jsem myslel, že si dneska ještě něco zahrajeme a ono to nakonec bude až takhle dlouhý, jo. Já i tak to jsem jako ve výsledku celkem rád, že jsem to nehrál jako do videí, protože to by bylo fakt moc videí ještě. Mazdamundi připraven. Nová mise, oh, fakt. Požehnaný Stegadon. Stegadon, sakra. Ne, Stegadon chci. A to je požehnaný, já chci zuřivý, jo. Počkej, to mám, ne? Nová mise. Vydej následující příkaz ve dvou provinciích, aktuálně celkem 2/2, podpora výroby. OK, to máme, ne? Tak kde máme toho Stegadona? Nebo to nechápu. Evidentně to nechápu. A nebo možná příští kolo až. To spíš. A dobrá, Silendure. Karapis. Tak, konečně ses dostal. Moraty tady. Silit. Proto tam možná nezautočil ten vznešený elf kvůli těm množstvím armád, který on tam má ten temný elf, ale i tak, no. Radši teda prohraje, než by se pokusil zvítězit, no. Dobrá, to by mohlo fungovat tohle. To by možná mohlo fungovat. A jenom možná. A i když to bude fungovat, tak co pak? Co je potom? Co se stane potom?
Aj. Myslím si, že to odkliklo. Intervence Skavenů. My můžeme taky poslat intervenci vlastně na ten řád učenců. Ale to je brzo, hele, možná. To se nevyplatí, si myslím, posílat tu intervenci takhle brzo. Protože vy, když pošlete intervenci hned na začátku toho rituálu, a oni třeba něco zničejí, tak pak už toho moc nejsou schopni zničit, protože jsou většinou poloviční ta intervence. A oni to mezi tím, že ho zase obsadí to sídlo, ty. Jejich nabídky přidat se proti války. Jakože oni se chtějí přidat do války a my jim ještě za to máme zaplatit. Proč ne, hele? Proč ne? Peněz máme dost, ať se přidají do války. Nazdar, funny death. Nazdar, nazdar. No až teďka. Ok, mi se byla úspěšná. Dobrá, což znamená, že... Tady. Jo, to je tenhle ten. Asi ne. Ale můžu ho vzít jinam. Vydá se mu mohl dát Mazda Mundimu, ale... No, už ztratili to, už ztratili sídlo. OK. Dobrá, my už jsme naverbovaný. Jo. A já nemůžu být v tom, že jo. Jestli vyhraju, tak se mu přeruší rituál. No jakože asi nebude to, asi nebude platit ten rituál. Ale spíš jako co pak budu dělat, že jo. Nebyl náhodou 29, Malekit, když jsme s tím bojovali. A zase ty hydry byly devítkový, tak je dobrý, že jsou trojkový jenom. Haha! Kvík nám jde na pomoc. To si dělá ta hra srandu, jo. Kvík jde na pomoc s otrokama. To je jako fakt. S neskušenýma otrokama a on dostane moraty na garonský stráže, stíny a všichni mají z šestky? Ještě dostane hydru a vůz? A Tyrion mi jde na pomoc s těma nejhoršíma jednotkama. Taky 40-ková moraty a on je 15-kové. A ještě má výhodu v postavení. To je tak hnusná bitva tohle. To je tak hnusná bitva. Vaší pomety. Dva draci, jedna hydra. Dva draci, jedna hydra. Malekit. Myslíte, že Krogars zabije Malekita? Já vím, že existuje žebříček nejsilnějších hrdinů. Že mezi jako jedny z nejsilnějších patří Gromgal za zelený kůže a Malekit je tam docela hodně vysoko. Ale nevím, jestli Krogar není náhodou ví. Držíš palce, díky. Drž všechny palce. Stíny. Ještě, že má jenom dvě na garonský stráži, ale za to má popravčí. Někdy počet porazí kvalitu. Zrovna u Skavenu je ten počet velice, velice matoucí. Otroci mají regiment 135 jednotek a jsou absolutně k ničemu.
Jo, my se nerozestavujeme, ne? To je rovnou, jdeme. Ne, jdeme, fuj. Jdeme se rozestavovat. OK. Já hlavně nevidím, odkud mi přijdou posily, ani svoje posily nevidím. Kde máš jí pomety? Hnedka tady. To je blbé. My budeme muset vylákat všechny jednotky tímhle středem, aby nechal ty šipomety volný a pak tam můžou nalítnout ty naši. Co použijem proti drakům? Mimochodem, víte to někdo? Já to nevím totiž. Vy půjdete v čele, hoši. Byli jste vybráni. To je jako fakt? Sedmičkovej jenom. Do prkinka. Ne, fuck. Jsem nechtěl. Horší je ten drak. Chovej se pod kopec. Jako sem, myslíš? Aby mě se sevřel ze dvou stran a já byl v kotli a... Nejlepší, že já musím útočit prostě, protože má artilérii, že jo? A poslidou z dobré strany. Se přesouvají. To budou jatka. To teda. Cože jsem to udělal za tu chybu minule? What the fuck? Červí díra, úžasný. Už si získal nějakou tu. Můžeme, nebo ještě získáváš, ještě získává, OK. Šajče. Oh, ne, on, to je střelecký drak, what the fuck. Střelecký drak, what the fuck. Ah.
On to spojil k sobě ty jednotky? Jízda je tady. Přemýšlím, jestli je neposlat ještě vejš o patro. Povede se vám odlákat někoho? Vypadá to, že možná. Loktarogar. Aby to nebyl spíš kek. OK. Ne, na karapy se mi neutoč, ty parchante. Přeruš konvergenci. No, šajt. Vy se natočte, jdou na vás. Vy jim pomožte, tak. Kde má toho Malekita? Tady má Malekita. Krogare, ty musíš jít sem. A vy musíte jít sem. A ty... Pojď sem. Zbytek půjde dál. Mají tam jízdu. To je víc než dost. To je daleko všechno. Pohybuje se ta arma? Ty se nepohybuješ. Co to je, Manticora? To je Moraty. Oh lala, to je Moraty. Výborně, výborně. Co takovou Kassandřinu kometu? Dali byste si. Ty prosím tě brzdi, protože oni tam ještě nedošli. OK, kde máme spojence tady? Jsou spojenci teda. Bylo zaskevení ti to ukazoval menší šanci na víru a posluchal si je dost. To jo, já mám pocit, že minule jsem nepočkal na posily. Kroxigoři. Bacha na to. Natočte se. Běž. On jde potom tom. To je Malekit. Okay. To má tak strašně malý dosah. Ale to bude stačit. Vpřed. Mě přelítl zase. Nagaronská stráž mě docela nebaví. Docela hodně mě tady nebaví. A už jde na to. Vy pojďte sem. Vy jste se ale nepřesunuli. To je nějaká červí díra nebo co, že mě to... Ježíš, ty jsou tam tak nahňácaný. Jenom Uranův hrom. Nic lepšího nemáme už. Malekit dostal čočku, ale strašnou, od někoho. Ratok dostává strašnou čočku. Se přesuňte sem. Vy změníte pozici sem. Tam je docela dost jednotek stále. Vy změníte... Na vás jsem úplně zapomněl. A vy jste zde, takže... Vy sem a... Vy sem. Okay. Hmm.
Kdo to je? Zuřivý Stegadon. Kde mám toho druhýho? Kde ten druhej? Ten je tady. Jo, oni už oba zuřej. A tak je to v popisu práce, že jo? Kdo jsem já, abych jim do toho kecal? Okej, ti se hezky natočili zády, protože bojujou s těmahle. Vyvějte dopryč a vy zautočte na ně. Tak, okej. Máš už nějakou manu? Máš. Tohle je výborná záležitost. Natočíme to lehce. Takhle. Pryč, Krogre, pryč, sakra. To není dobrý. Tohle nechci dávat, ono ho to zraní, on nemá tak dobrou tu odolnost. Skaveni přišli. Dobře. Ano, naše... Dozad na Garon Skaven, dozad. Ty draci. A FPSka. FPSka jsou kaput. Kde je Krogar? Krogare. Ne, Ratoka, ne! Ne! Šaj! Za Ratoka! Už dorazili elfové, Tyrion, no to je dost, že jste se taky ukázali, chlapci. FPSka jsou úplně v háji, 16 posl mimochodem. Pryč, musíš přežít, Krogare, dostáváš na kotel. Se nedá hrát ani pořádně. Optimalizace je kaput, no. To jsou ty skaveni, to dělají skaveni prostě, jakmile se dostanou do boje, tak... Necháme teďka bojovat spíš je, my se stáhneme. Stáhněte všechno. Oni to dorazej. Všichni se stáhněte. To je Malekith? To je Malekith. Jo, tady se nestáhneme moc. Dobrá, necháme je bojovat. Co Ratok? Zmátožil se? Zmátožil. Nepřátelský šlechtic je mrtvý, kdo? Malekith? Jo, Malekith, tady byl Malekith. Všichni, seřaďte se zde. Jak dlouho trvá? 40 sekund. Léčení. Nepomůže zpomalit čas. Ne. 13 FPS. Vítězství je na dosah ruky.
zapomněl jsem opět na docela zásadní věc, a to počkat na spojence, že jo. Jsem zase šel hnedka do útoku. Což není dobrý nápad. Ale ještě si jsou natolik silní, že to zvládli, Skaveni to minule nezvládli. A jo. Spojenci pak dorazili, ten zbytek. Jo. Hej. Teď se to sekne, spadne to a jsme v háji. Ne, těsné vítězství. No, lidičkové, a co teď? Teď jako ta kampaň pokračuje, jo? To jako fakt. 175 ten Malekit. What the fuck. On tam bojoval proti Skavenům, no. Na nich to udělal. Hydra 88. Draci ani tak nezlobili. Hydra zlobila. Šípomety vůbec nezlobily. Možná v těchto fázích hry už jsou slabí, v začátku proti slabším. To by mě zničili šípomety. No spíš jsem myslel se dát do postavení úplně dozadu a nechat se předehnat těma spojencema, jo? Nechat ty spojence, ať, protože oni útočej. Nechat je, ať jdou dopředu jako první a já půjdu až za nima. To znamená, šípomety by střílely po nich, že jo? A já bych tam došel, až by ta nepřátelská armáda v podstatě byla lehce poničená a hlavně unavená. To je taky možnost. Ty popravčí, ty krás, 112, no ta hell. Nevím, ale jako zase trošku zahaprovala umělá inteligence, protože ta jeho armáda tam se zhlukla a stála a nic nedělala víceméně. Takže... Jo, no, Cvaldo, že bych prostě obětoval Kvíka s Tyrionem a já bych šel až po nich. Ano, ale... Jo, těsné vítězství, no, Michale. Teď možná se to někdy nahraje, nebo načte po bitvě. To znamená, rituál co? Rituál jim nevyšel. Asi tam je pravděpodobně nějaký cooldown, jak to můžou... Jak často to můžou udělat, ten rituál. Poslední rituál se nezdařil pro... Tu svou nelítostnou krutost se strašliví lordi z Nagrodnu setkali s nezdarem v dobách rozkolů, kdy se temní elfové oddělili od zpřízněných vzešených elfů, popustil čarodějní král úzdu svému hněvu při šíleném pokusu o zničení velkého víru. Ultuanem otřásla magická reakce a rozkol mezi těmito dvěma národy se stal nezvratným. Nyní opět plány temných elfů s velkým vírem přišly vníveč a již nemají sílu jej nikterak Oni už nemůžou rituálovat. Přežil, dobrý. Oni nemůžou rituálovat. Nagarond. To znamená, že teď mě čeká Tyrion. Nebo řád učenců, který mu tam pošlu těsně před, tak 5 kol před koncem, 6 kol před koncem mu tam pošlu intervenci za 10. A možná zautočíme. Já si musím odskočit, ale. Takže chvilku strpení, než to zhodnotíme, co dál.
Co? Nůjecko? Aj! No. To je teda změna plánu o 180 stupňů. Já stream jsem zapínal s přesvědčením, že tohle je poslední nějaký video s ještěrama a OK. Takhle, máme dvě možnosti. My to můžeme hrát furt jakože to můžeme hrát, jo. To znamená, postavíme tady armády, dobudujeme tyhle tři armády a vyrazíme, že jo. Nice. To je jedna možnost. Druhá možnost je to trošku jako, tak říkajíc, čízovat. A to znamená, že prostě tady budeme sedět a čekat, až těch 15 koltů běhne. A zase porazíme v bitvě, protože když jsme porazili Nagaron, tak porazíme i řád učenců, respektive Lotern. Krogar doplní armádu, trošku to obmění, i když tohle to bylo docela fajn. Co tam haprovalo nejvíc? Asi nic, ale jediný, co mě tam štvalo, že on poslal toho draka na Ratoka a Ratok měl strašně málo energie, takže nemohl kouzlit pořádně. A jinak úplně nic moc tam nehaprovalo za stolik. Myslím, že v pohodě. Takže mi to asi, hele, já nevím, já to čízovat to asi nebudu. Jako šlo by to takhle zneužít v fuzovkách té mechaniky tady. A to, že ty ještěři jsou takhle silní. Šlo by to takhle zneužít a navíc jedinou poslední frakcí jsou skaveni, takže... Co se stane, když... Tyhle porazím za těch 15 kol. Tyhle zničím klan Pestilence, protože... Jedenáctí až. Šest sídel. Předpokládám, že se nachází někde... Tady. Jedna, dva, tři, čtyři. Pět. No ale pozor! Oni jak se konfederovali, tak mají jiný místa teďka pro ten rituál, tyhle dvě. A Lotern. Hoho. To bude zajímavý. Nazdar, Josefko. To bude zajímavý. No, dneska po 3,5 hodinách už to zase tak zajímavý nebude. Dneska, já jsem myslel, že to zabalíme tak jako, že za dvě hodinky bude konec a zahrám si ještě něco jiného, ale ani po 3,5 hodinách není ještě konec a budeme pokračovat dál a přemýšlím, že nebudeme pokračovat už klasicky ve videích, ale budeme pokračovat tady streamama. Takže to vidím na příští týden, opět takhle třeba v sobotu nějak, bychom si mohli dát. No. To bychom mohli. Teď jsme dali docela dost kol, tak těch 15 to určitě uvidíme. Kam se dostaneme, si to dohrajeme třeba. Ale dneska to bude asi všechno, helejte se. 8:30.
zničích toho jejich ostrůvku. Myslíš tohle? To není ani jejich. Ale tak to víš, že to zničím cestou, proč ne jako? Tam nic není, jo? To přejedeme hnedka. Tohle bude zajímavější. To je posádka. A určitě tam bude armáda. I když dvě armády má tady velký mimochodem. O který možná přišel už. Uvidíme. Že bychom Silendura ještě poslali na... Ne. Silendur, potřebujeme tady silnou armádu. Jo, mimochodem, to jsem ještě naposledy chtěl udělat. No tak, hoši. Oni nechtějí mírovou smlouvu, protože my jsme nespolehliví, tak oni... Ta hra prostě... Myslíte 10 000 třeba? Oni nechtějí ani 10 000 peněz. Zase nakonec streamu. No jo, no, přišel si na Darlona, no. Přišel si na Darlona. Ne, oni prostě... Jo, já mám s nima super vztahy. Ale jsme ve válce a vzhledem k tomu, že jsme nespolehliví, čehož se už nezbavím evidentně, když to tam píšou, tak já s nima prostě nemůžu uzavřít mír. S těma ale nemůžu obchodovat, i když máme jako sakra dobrý vztah. Ne, to je taky nějaký rozbitý. Dobrý, ale tak vývoj situací úplně překvapivý. I Lotern, ty jejich jižní města. Tak Lotern sejmeme, že jo, ale není tady nějak moc jako důvod. Na druhou stranu si říkám, z čistě pragmatického hlediska, co se stane, já zničím tohle, jo, uběhne 15 kol, nebo i když tam ten ksety, ty strážci ksety zůstanou zničený, nebo to nezůstanou, ale dobře, zničím Lotern, ok, uběhne 15 kol, rituál se nezdaří, v pořádku. Bum, přesunou se a za chvilku to budou dělat znova. Takže já budu muset vyhrát na rituál sám. Jenže budu muset žonglovat mezi tím, že některé armády budou muset bojovat tady s nima furt. A některé moje s chaosem. Nebylo by lepší prostě počkat těch 15 kol, vyhrát to v té bitvě. A zbavit se tak úplně, nemusí se starat o Lotern. Nebo řád učenců. A pak už si jenom v klidu dojet svůj rituál. A nebo porazit Skaveny, to by byla větší sranda. Můžu já vyhrát kampaň vírů a rituálů na to, že vlastně nikdo neudělá? Uvidíme. Hele, to je větší sranda, já to nechám dojet. Já to nechám dojet a porazíme. Ještě potom přes týden popřemýšlím, ale nechám to dojet, porazíme je v bitvě. To bude sranda aspoň. A stejně to zase příště vyjde takhle na závěr asi streamu. A jo. To bude dobrý. Ale jaká je jistota, že znovu vyhraješ? Ne, tak jako... Snad jsem si ani nezasloužil takovou otázku, ne? Vylepší pořádně Krogara. Krogar je vylepšený na max, ten už se nedá vylepšovat. Ten má 40. Předměty... sakra, zase vedle. Předměty možná nějaký, tohle už je můžu najít lepší. Vidíš to, odolnost vůči magii. Ale armádu, ta byla docela v pohodě, ale takovýhle složení. Možná se zbavit ještě jedné pěchoty a dát někoho jiného, něco jiného. Tommy, 100 bytíků. Díky Tommy, díky. Šupstím do kelímku. Spadlo to tam? Asi ne. Nevím, škoda. Každopádně díky. Já to nechám dojet, hele. Můžeme? Mimochodem, takhle jako... S touto frakcí nemůžeš vyjednávat. Proč s těma ale dvouma nemůžu vyjednávat? A další 100 bytíků, to by... Pokus číslo 2.
A nic, je to rozbitý. Já jsem mimochodem musel předělávat, tak to je škoda. Já jsem musel mimochodem předělávat komplet scény, nebo předělávat, upravovat. No, tohle co zakončíme, to je, ono to jde na YouTube. Takže, ještěři nekončí, ještěři pokračují. Ještěrům se nechce ještě končit, takže budeme evidentně dál prostě hrát. Příští týden teda zase od 5 v sobotu, streamovat už. A jo, no, my to můžeme ještě vyhrát. Já to mimochodem uložím. Ne, jsem. A můžeme to vyhrát ještě docela zajímavě, jakože to, že porazíme všechny, co můžou dělat rituál a pak budeme už jenom sami. Dobrá, přepneme to takhle. No, přepneme. Já vám všem, co jsou na YouTube, moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, tenhle záznam ze série Ještěru z Total War Warhammer 2 a my se uvidíme zase příště. Tak čau. No a my ještě uděláme nějaký závěr. Třetí letce nebo artilérii. Ta artilérie jejich je slabá strašně. Ta, já nevím, mně přijde strašně slabá ta jejich artilérie. V jednom počtu. Nebo vůbec sama, jako celkově artilérie, jako pokud je sama, tak je docela slabá. Tak je docela slabá, no. Já jsem musel mimochodem předělávat komplet, nebo předělávat scény, upravovat scény, protože jsme řešili ten problém, že když dal někdo follow nebo něco, jo, a ozval se to upozornění, tak to hrálo zdvojený zvuk, tak na to jsem přišel, protože stačilo zaškrtnout ty scény, aby se nezobrazovaly, nebo aby nebyly aktivní, když nejsou aktivní, když je nevidíte, to znamená obrázek s pauzou, obrázek se začátkem a s koncem, jo, když hraju, tak on byl furt aktivní a když jste někdo dal follow, tak to tam začalo hrát ten zvuk zdvojeně, strojeně a prostě dělal to bordel. Tak jsem tady, zadal, aby to bylo vypnutý, když to není aktivní, no jenže to pak dělalo jednu takovou neplechu, že ono, když jsem pak přepínal ty scény, tak oni se znovu jako od začátku načítali, jako kdybych je v životě ještě nezapl, takže to trvalo, než se objevili. A to fakt bylo ošklivý. Takže jsem vytáhl ty jednotlivý okýnka s tím upozorněním z každý té scény a dali zvlášť do toho OBSka. A ty scény samotný jsem teda jako... ty scény jako jsem odklikl, že můžou být aktivní, protože tam to ničemu nevadí, ale ty samotný upozornění jsem zase zaklikl, že... mají být vypnutý, když nejsou aktivní. Takže evidentně to zatím funguje, přepínat jde krásně bez... Teče to nějaký šejblej, že jo? Je to nějak bokem. Sakra. Musím pohrát ještě trošku. Takže to celý nějaký teďka změněný a... Ale už to funguje konečně tak nějak, takže to je paráda. A teďka zase ta miska tam nefunguje, ta skleníčka. Já nevím, to je od jinýho zase toho, to je Streamlabs a já mám Stream Elements a takže, já... Je to nějaký zvláštní, no, každopádně moc díky Tomi za první i druhý pokus. A co nás čeká anemine při následujících dnech, zítra pravděpodobně... A tady dnes kvůli chatu někdo nebude spát. Ne, protože to hnedka upravím. Hned zítra možná stream, možná říkám od 7 traky s trachtou. Uvidíme, jak to stihnu. Nic neslibuju. Takže to je jedna věc. V pondělí klasicky nic, v pondělí nějaký videa budou, uvidíme. Co bude hlavně, co natočím. A... V úterý, středa, čtvrtek klasika od 7, úterý, čtvrtek Rimworld, středa asi Graveyard Keeper dáme, nebo ne, kecám, úterý Rimworld, středa něco, Graveyard pravděpodobně a čtvrtek dost možná Two Point Hospital. Možná budeme streamovat, a nebo, ne, já to dělám jinak. Ve čtvrtek bude stream, pokud bude, tak bude pozdějc, já potřebuji natočit ten Two Point Hospital, protože ve čtvrtek vychází nová hra, která se jmenuje Two Point Hospital, jestli jste někdy hráli hru, která se jmenovala Theme Hospital, takovej tycoon, kdy jste stavili nemocnici,
tak tohle to je v podstatě takový duchovní následovník toho, je to hodně podobný, hodně stejný a na to se strašně těším. A chci udělat z toho video, což bude ideální, když to udělám hnedka, jak to vyjde, což je ve čtvrtek. A takže tím pádem se posouvá, nebo úplně ruší stream. To uvidíme, to si řekneme ještě úterý, středa. Tomb Kings, no. Ty jsou ve frontě, hele. Co s Tomb Kings? Tomb Kings jsou, no. Budou v týdnu asi, no. Muset natočit. Ale teď mají přednost Graveyard i Cities. Kvůli sledovanosti taky. Ale jo, jako Tomb Kings asi dáme v... Nevím, jestli to stínu natočit v pondělí a... Dost možná bych to třeba natočil až v pátek a vyšlo by to o víkendu. Nevím, nestíhám. Nestíhám nic, takže tak. Two Point Hospital, ano, to je Tycoon, je to Tycoon. A... Jo, já myslím, že to bude hodně super. Situace ve 3 ráno, sakra, proč to nefunguje, no? Něco podobného. A... To je všechno asi pro dnešek, ale... Já vás nechám relaxovat. Sakra, nejde to. Že on jede v finále Doty 2. Nebo ne, to jede až od 11. Teď je semifinále. Nebo o třetí místo. Nebo něco takového. OK, jdu se na to koukat. Mějte se moc hezky. Užijte si zbytek sobotního večera a my se uvidíme možná zítra a určitě v úterý od 7. Tak se mějte hezky a čau.